Vždycky, čím vyšší testosteron bude, jo, v kontextu jakoby naturální produkce, Jasně. tak ten muž může počítat s daleko větší odolností. Můžu mít pečko po ruce, můžu mít to jídlo, které mi chutná, ale je smažené, že jo, po ruce. Rozvoz, kdykoliv, jakoukoliv hodinu. Jo, vapíčko po ruce a můžu upadnout, že jo, pivečko každý večer a tak dále. Tak stejně tak, ale můžu si uvědomit, že ten život není jenom o tomhle. Tím, že bude mít nižší procento tukové tkáně, dochází k snížené aromatizaci, tím to znamená zase, že bude méně testosteronu přeměňovat na estrogen. A zejména, když se člověku nechce a jde cvičit, pak se většinou cítí skvěle a posílí tu pozitivní reakci. Když člověk cvičí, dobře spí, stará se prostě jako o sebe, užívá nějaké suplementy na posílení, tak ta odolnost a houževnatost roste, může si dovolovat, že jo, i v tom mindsetu, že jo, si dávat nějaké výzvy, protože už ho tam to konečně pustí. Vítejte v Brothers podcastu, místě, kde chlapi otevřeně mluví o tom, co to znamená být mužem v dnešní době. Já jsem Jan Alister a jsem rád, že jste tady. Dnes a tady společně bouráme mýty o mužství a hledáme, co to vlastně znamená být chlapem v chaotickém světě, který nám občas nedává smysl. Tady nenajdete žádné fráze, žádné prázdné řeči, jen pravdu, která někdy bolí, ale vždycky vás posune dál. Budeme mluvit o tom, jak v sobě objevit zdravou maskulinitu, jak být lídrem pro svou rodinu, přátelé, tým a přitom nestratit sebe sama. Naučíte se, jak pečovat o své zdraví i vztahy, protože právě ty jsou skutečným bohatstvím, které zde máme a bez kterých tady moc věcí nedává smysl. Možná máte pocit, že vás nikdo moc nechápe, že se cítíte sami i v kolektivu dalších lidí, že svět, jaký jste znali, už neexistuje. Dnes vám ale řeknu tohle. Nejste tu sami. Jsou tu muži, kteří to cítí stejně. Muži, kteří hledají jistotu, smysl, pravé hodnoty. A tento podcast je tu pro vás, abyste věděli, že i v chaosu dokážete vytvořit řád. Stejně jako každý díl, tak i dnes vám přináším příběhy, zkušenosti a praktické rady od lidí, kteří svůj život nepřežívají pasivně na autopilota, ale aktivně ho tvoří podle obrazu svého. Tento podcast je moje snaha o bezplatnou pomoc nám všem. Chci, aby se myšlenka moderního zdravého mužství dostala k co nejvíce lidem. Pokud vás obsah zaujal, zvažte prosím podporu, ať už sdílením, příspěvkem, lajkem nebo komentářem. Napište, co se vám líbí nebo s čím nesouhlasíte. Čtu všechny komentáře. A když můžu, rád vám na ně odpovím. Společně můžeme tuto myšlenku posunout dál a k více lidem. Takže si uvařte kafe, pohodlně se usaďte a nechte se vtáhnout do světa, kde chlapi nachází svoji sílu. Tenhle podcast může být pro vás začátek něčeho velkého, protože mužství nevymírá, jen čeká, až ho znovu objevíte. Poslouchejte až do konce, bude to opět stát za to. Díky, že jste tady a užijte si dnešní epizodu. Partnerem tohoto podcastu je firma Powerlogy. Kdybyste chtěli ochutnat jejich novou upgradeovanou keto granuli, běžte na jejich stránky a využijte slevový kód Brothers. Podpoříte tím jak svoje zdraví, tak tenhle podcast. Čau. Chlapi, teď chvíli pozor. Máte pocit, že vám v životě něco chybí, že jste ztracení v tom každodenním chaosu a přitom víte, že máte navíc? Přesně proto jsme vytvořili Brothers Camp. Místo, kde se můžete vrátit ke kořenům svého mužství. Na Brothers Campu nejde o fráze ani o řečičky. Tady se zapojíte hlavu a hlavně objevíte toho chlapa, kterým jste vy vždycky měli být. 4 dny na čerstvém vzduchu, v přírodě, plné fyzických výzev, týmových aktivit a momentů, které vás nabíjí energií. Žádný telefon, žádná rutina. Jen vy, další chlapi, na stejné vlně a prostředí, kde se tvoří skutečné příběhy. Pokud chcete zažít něco, co vám změní pohled na sebe sama, Brothers Camp čeká právě na vás. Místa jsou omezená, takže neváhejte, přihlaste se teď hned na brothers.bio, kde najdete přehled volných termínů a můžete si rovnou rezervovat své místo u ohně. Staňte se znovu tím, kým jste vždycky měli být. Nečekejte, objevte svoji nejlepší verzi už na nejbližším Brothers Campu. Ahoj, zdravím naše posluchače, zdravím Brothers a vítám vás u dalšího dílu tohohle podcastu. Naše pozvání do studia přijali 2 holističtí poradci, biohackři a vůbec jako edukátoři zdravého životního stylu, který se tady za posledních 10-15 let dost vyformoval. A není to nikdo jiný než zakladatel performance lifestylu a univerzity Adam
Česlík. Ahoj, vítám vás u podcastu. A holistický speciální poradce a pravá ruka Luky Rousek. Rusek, opravím tě. Kámo, vždycky Adamovo jméno zkomolím, tak... Ale nic se neděje, zdravím všichni posluchači. Je to 1-1. Chlapi, díky moc, že jste dorazili. Budeme si tykat, jak jste zvyklí v našem podcastu. My se už nějaký pátek známe, nějaký pátek pozoruju vaší práci a jsem z toho víc než fascinován. To byl ten důvod, proč jsem vás pozval sem, protože jde vidět, že ta dlouhodobost, vlastně co děláte, i když se teda vyvíjíte různými směry, co já si pamatuju, tak jsme se potkali kdysi dávno na jedné akci, když si ještě tlačil hodně jakože posilovnu, pak skrz další jako rozšiřování vědomí a stavy jsem byl u tebe na podcastu a teďka jsme tady, kdy zase vlastně se ten směr posouvá, dejme tomu, z mýho úhlu pohledu, z nějakého biohackingu na ten holistický lifestyle. Je to můj úhel pohledu, nechám vás mluvit, vysvětlete to, co děláte dneska a jak ta cesta začala, jak jste se dostali sem, proč tady jste. Tak já bych začal, jak to probíhalo a potom v jaké fázi se Luky připojil. Takže já vlastně 2013, tak jsem po několika letech, co jsem dělal vlastně s klientama a de facto jakoby předtím už asi 8 let silový trénink, tak jsem začal vytvářet vlastní systém práce s klienty, který v podstatě byl jakoby tréninkový, ale už v tom roce 2013 tak vznikl Performance Lifestyle jako vlastně odpověď na to, že sám jsem měl zkušenost, že v té době tady bylo jediné stravování de facto klasické kulturistické diety. A já jsem měl tu zkušenost a teď kdokoliv neexistovalo žádné zdravé stravování, víceméně kromě, řekněme, klasické výživové pyramidy a vlastně třeba pana Forsta, co dělal podle krevních skupin, jo, nějakou výživu, ale co se týče třeba sportovního stravování pro sportovce, tak neexistovalo nic jiného a i za prvé se to v té době ještě skoro neřešilo u sportovců a když jo, tak se tam dávala ta fitness kulturistická dieta, jo, to znamená kuře, rýže, brokolice, ovesné vločky, tvaroh, protein na noc. Okay. A já sám jsem si tím odpálil docela zdravý, protože se ukázalo, že v nějaké jakoby kvalitě, kdy se snažíš co nejvíce ušetřit, jíst to co nejvíce často, víš, pak třeba příliš hodně antinutrientů a my se postupně vytvořili intolerance na všechny ty potraviny, takže jsem narazil na to, jako, že všichni říkají, že se tak má člověk stravovat, ale nešlo to. No a v té době jsem se dostal ve světě, když jsem hledal nějakou odpověď ke stravování vlastně paleo, co tehdy jakoby začínalo frčet, a warrior diet, které vlastně bylo o tom jíst v nějakém hodině, v časovém okně 4 hodiny během dne. No tak jsem na to najel, v rámci toho jsem začal pracovat jako fitness manažer v Novoostravském jakoby tréninkovém centru a když jsem si jakoby myslel, že zhubnu všechny svaly, tak jsem najednou zjistil, že mám více energie, že se to tělo léčí. Já jsem měl díky tomu stravování autoimunitní problémy a s chronickými jakoby exémama všude po těle. A začal jsem najednou vidět, jak se to tělo v reálném čase léčí a to, co jsem třeba předtím řešil rok v kuse, tak najednou jakoby během týdne zmizelo. Jo? A to mě najednou vedlo k myšlence, aha, možná ta pravda o tom stravování je někde jinde. A pak jsem k tomu začal přidávat věci jako trávici, enzymy, greenci a věci, které už jsou dneska, jo, po těch vlastně 14 letech to je, tak de facto běžné, byť zase už je to v takové fázi, že dneska lidi řeší nejnovější NMN na biohacking místo toho, aby řešili vlastně ty základy, takže to zase trošku jakoby uniká ten kontext. No a s tím jsem vystoupil potom, že jsem začal psat články pro tehdy největší jakoby takový server, ať už pro sportovce, tak pro kulturistiku Rony.cz, který dneska už asi tak velký není, dneska už jsou jiné média, už to jde jiným směrem. A v rámci toho začaly vycházet články, které byly extrémně pobuřující, protože hovořili o tomhle stravování a hovořili o tréninku, který v té době taky nebyl normální. A to je prostě silový trénink, který je spojený s nějakou funkční hypertrofií a s nějakýma různýma intervalama a výkonností. A to dohromady. Jo. Předtím byl prostě kulturistický trénink, powerlifting a strongman oddělené, nikdo si nic jiného nešahal, kdo se ho to zkusil, dostal prostě přes patku. No a když jsem začal psat pro ten Rony a hned druhý článek, tak jsem si říkal, kašlu na to, napíšu článek Mýty o stravě, jo. No, ještě to nebylo ani o tréninku a najednou to způsobilo, že ty články měly stovky tisíc přečtení, jo. Byly 2 roky po sobě asi jako nejčtenější článek nebo mezi top 3, které na tom, za ten rok tam vyšly. První třeba byl Mr. Olympia, který tehdy frčel. No a to, že jo, se zvedla velká vlna nevole, ale zároveň z těch lidí se vyfiltrovala vlastně velice zajímavá skupina těch, kteří už taky cítili, že chcou dělat ty věci jinak, jo, že nemusí být tak separé oddělené ty přístupy k tréninku, že někdo prostě chce současně, že jo, vypadat dobře, nemuset, že jo, jenom tehdy prostě si jeli objemy, diety, anebo si jel silovku, kdy si prostě musel nakynout. A že vlastně
jedna z věcí, která mě hodně inspirovala v začátku, tak jakoby k tomu začít o tom mluvit veřejně, tak byl, jak tehdy cvičil Georges St-Pierre, který vlastně tehdy byl na vrcholu svojí slávy. A pak ještě to bylo pár let, než šel do důchodu, a který měl vlastně v tom tréninkovém režimu, že tam přesně jel najednou lehčí varianty vzpírání, vzpíračské cviky, což taky předtím se říkalo, hele, buď si weightlifter, děláš to ve weightlifterském gymu, nebo gymnasta, děláš to v gymnastickém gymu, nebo powerlifter. Jo, nebyly silové centra. V Praze bylo jedno vlastně první, pak druhé crossfitové malefitko, které byly ještě v takových sklepních jakoby prostorech. No a v tom 2013, tak díky těm článkům, tak jsem se rozhodl, že jsem spustil blog, který existuje dodneska, Rise by Performance.cz, jakoby Rise povstat by Performance, že jo, výkonnosti. A vznikl systém Performance Training, který měl tehdy jako podsystém Performance Lifestyle. Spustil se ten blog a vyšel první tréninkový protokol, což bylo něco, co jsem viděl v Americe, že mají třeba John Meadows a Christian Thibodeau, kteří vlastně byli taky inspirací třeba pro ten tréninkový režim, nebo Charles Poliquin, ale chybělo to u nás v Česku. Takže jsem spustil tehdy jako student ještě vysoké školy psychologie ve 4. ročníku před magisterským ročníkem, tak jsem spustil psání těch článků, blog, vydal první protokol, spustil Facebook, Instagram tehdy ještě neexistoval a ke mému velkému překvapení, tak když jsem spustil ten protokol, tak se přes noc prodali první 2 kusy. Já jsem se probudil a viděl, a to bylo přes PayPal, který se u nás vůbec jakoby nepoužíval. Takže to bylo velké, jakoby, tak na základě toho jsem v tom začal pracovat. Ještě v tom roce 2013, tak do půl roku jsme otevřeli vlastně tréninkové centrum Performance Power Center se 2 společníkama v Ostravě, které fungovalo potom dalších 10 let a skončilo až před 2 rokama, když se vlastně navýšily extrémně jakoby ceny za energie. Otevřeli jsme to tréninkové centrum, které tehdy bylo největší tréninkové centrum vlastně v České republice, ani v Praze nic takového nebylo, že tam bylo prostě 8 silových klecí, jakoby 30metrová dráha na prowler, strongmanské vybavení upravené tak, aby s nima mohl cvičit smrtelník, kruhy v různých výškách a prostě věci, které dneska už mají, jakoby řekněme, nižší desítky fitek v České republice, tak si myslím, že i spoustu lidí to inspirovalo a třeba teď o víkendu máme zrovna tady za Prahou univerzitu v jednom gymu, který právě byl inspirován tím, že jakoby viděl, že jde tato cesta, že i vlastně malý podnikatel může jít tou cestou, otevřít si gym a pracovat na tom. Klidně řekni jméno toho gymu, ať to inspiruje dál. Ata gym. Černošice. Se to můžou lidi zajet podívat, co máš na mysli. Mají to více jakoby silový trénink a kalistenika, ale jakoby na úrovni a zase takový jakoby projekt 2 lidi nadšenci, co si otevřou, že to není na začátku už jak nějaký velký investor nebo firma. Takže já jsem tam strávil de facto 2 hodiny, jsme tam chodili a jenom jsem se ptal, jako jak to dělali, protože je to zase pro mě jakoby zajímavé z toho jakoby pohledu, že vím, co zatím stojí. No a abych ten příběh, jakoby já jsem chtěl spíše nastínit ten úvod, protože si myslím, že to je zajímavé, jak to někdy může začít. No a to bylo v tom roce 2013, teď je rok 2025 a de facto v lednu, tak ten systém vstoupil do 13. roku svojí existence. Během toho tak řekněme nějakých 5 nebo 6 let, to znamená 5 asi let nebo 6, tak to primárně existoval systém performance training, což bylo v té době skutečně, že mě oslovovali lidi ve fitku a chtěli se fotit na ulici, a bylo to z mého až jakoby too much. Já s tím mám taky fotku. To už bylo potom ke konci té éry. No a v rámci toho, tak to získalo obrovské momentum, že bylo to něco, co v Česku v té době nikdo tak nedělal na úrovni, která nebyla jakoby specializace do jednoho toho silového sportu. A byl to vlastně systém, který pomocí tréninkových protokolů tak představoval různé možnosti propojení silového výkonnostního tréninku a v rámci těch protokolů Performance Lifestyle tak se pořád snažil najít jakoby lepší přístup jakoby k tomu stravování. No a protože jsem zase v rámci toho měl já nějaké zdravotní problémy, začal jsem řešit, co jsou to potravinové intolerance, nebo jsem měl tetanii vlastně charakterizovanou v nemocnici, to znamená chronický deficit magnézia a říkali mi, že to je vrozené a měl jsem úzkosti a panické ataky a zase se mi vrátilo to autoimunitní onemocnění a měl jsem syndrom přetrénování, pak vyhoření a chronický bolestivý syndrom ramene a to si pořád myslím, že jsem relativně byl jakoby zdravý člověk, ale všechny ty zdravotní problémy, které se řešily postupně, některé současně, tak mě stále a více vedly k tomu, že vlastně všechno začíná a končí od toho zdraví, jo, celkového. Což je něco, co taky hodně chybělo, ať už v tom tréninku, kdy zel prostě víc a víc jakoby na kost a na hraně. No a to tréninkové období
Takže paralelně k tomu tréninku, tak jsem se začal věnovat optimalizaci zdraví. Jo, byly prostě první přednášky ještě pod performance training ohledně zdraví. Pak se tam přidali témata právě jakoby trávení, střevní bariéra, jo, nebo trávicí kapacita, což je vlastně taky něco, co jsem měl. A vždycky z toho, co jsem měl za zdravotní problém, což může být motivací, i když byste to dělali jenom v osobní rovině, tak z každého toho problému tak nakonec vyvstalo nějaké řešení, které v konečném důsledku potom pomáhalo lidem v rámci ať už veřejné osvěty, anebo těch protokolů. Jo, takže vždycky, co jsem si já musel přijít na něco, což bylo někdy ze studií, někdo z toho, jak to dělali v Americe, tak potom vlastně to řešení pomáhalo dalším a dalším lidem. Takže vlastně každá ta věc, kterou jsem si prošel, a to se týká těla, týkalo se to psychiky, týkalo se to vědomí, tak vlastně každý pád vždycky lze využít jako potenciál k dalšímu růstu, což jsem se záhy naučil, že tak lze jakoby vnímat všemožné životní zkušenosti a výzvy, nebo i zdanlivé prohry, které ale nakonec můžou být výzvama, když člověk nezůstane, že jo, ležet na zemi, ale vstane a persistentně směřuje dále. Zeptám se tě u tohohle rovnou, ať tam dáme malinkou pauzu, protože tohle je brutálně nabitý úvod. Teďka, co jsi řekl, že si vlastně skrz svoje problémy, který jsi vyřešil u sebe, pomáhal jako léčit, ale ukazovat cestu dalším lidem. Dostala se k tobě třeba zpětná vazba ohledně nějaký konverze, jako kolika lidí, nebo kolika lidem to zabralo, jak to jako fungovalo, protože každý jsme tady nějaký jako individuální tvor. A teďka to, co jsi řešil ty, jestli Teďko natáčíme? Pořád natáčíme. Ale jestli to vlastně, co jsi řešil a vyřešil individuálně ty, tak fakt ten model vidí, že je vlastně obecně platný pro tu lidskou biologii, že pomůže jako většině. Aniž já se budu snažit to více shortovat ty odpovědi, tak řekněme, že na začátku to vždycky pomáhalo obecně nějakému jakoby procentu lidí. Třeba když to bylo jakoby stravování, aby jsi měl zdravé trávení s přesahem do zdraví, nebo to mohlo být stravování pro přeměnu postavy. Tak já jsem byl rád za zpětné vazby a takže pro ten daný protokol to třeba byly stovky jakoby zpětných vazeb, na základě kterých já jsem měl nějakou statistiku. A teď jsem prostě viděl, jo, 70% to perfektně funguje, 30% na tom stravování pro obnovu vlastně trávení, tak mělo horší problémy a přibralo, anebo když to bylo pro přeměnu podstavy, tak pro někoho to fungovalo a pro někoho ne. A proto jsem potom vlastně začal jít s tou cestou, tyhle ty jakoby jednotlivé oblasti posuzovat více individuálně a místo toho hledat nějaké jedno řešení, tak se to začalo jakoby rozšiřovat do více paralelních, ale vzájemně propojených systémů. To znamená, že někdy to mohlo být, že člověk měl nízký testosteron a když jsme to řešili jedním způsobem, tak to nefungovalo, protože třeba ten problém ve skutečnosti nebyl v jenom pohlavních hormonech a nějakém narušení, ale byl třeba ve spánku a cirkadiálním rytmu. A postupem času se tak vynořovalo, že byly ty jednotlivé témata, které vždycky, když se optimalizovalo to téma, tak měly třeba 70-80% úspěšnost, ale nikdy ne 100%, což samozřejmě je dáno i lidskou individualitou, ale většinou to bylo, že to nepokrylo plné spektrum toho, co ten problém mohl vytvářet. No a ty témata se takhle jakoby pak objevovaly, to znamená od toho, že performance lifestyle byl podmnožen na performance training, tak jsem potom se nějak jakoby rozhodl, že tohle bude ten hlavní projekt a začaly vznikat témata, že detoxikace, trávení, imunita, neurooptimalizace, spánek, cirkadiální rytmus a v nějaké fázi pak došlo k jejich propojení a tak vznikl vlastně performance holistický přístup. A v rámci toho tak už dneska pracujeme jinak a když by to bylo v rámci konzultací, tak ty vlastně u toho člověka zjišťuješ, že on přijde s nějakým problémem, ale ty vlastně neřešíš jenom ten problém, ani ho nenecháš jenom o tom problému mluvit, ale zjišťuješ pro něho zdánlivě nesouvisející věci, na což ho upozorníš, ať se toho neléká, ale že vlastně tohle je jakoby náš přístup. A to je to, co potom vyučujeme i na Performance univerzitě. No a v rámci toho, ty v rámci té anamnézy, tak zjistíš vlastně informace o co nejvíce pro ten problém relevantních oblastech v tom životě toho člověka i věcem, kterým on vůbec nemusí dávat pozornost, jo, jako kde bydlí, v jakém stavu je ložnice, až po věci prostě, v jakém prostředí pracuje, jaký je tam vzduch a tak dále. Z toho ty potom vytvoříš na základě toho, co víš a vzhledem k tomu, jaké má problémy nebo požadavky cíle, někdo se může chtít zlepšovat do pozitivních jakoby, že jo, oblastí, nejenom řešit problémy, tak ty z toho mu sestavíš individuální protokol. A to je potom něco, co třeba více dělá Luky jakoby s klientama. Jo, a to je ten současný stav, kam se to teda z těch tréninkových plánů dostalo teď, takže teďka vlastně stavíte ty lidi na základě konzultací, propojování témat. V minulosti to teda bylo, tady máš protokol, cvič podle toho a je tohle. Teď se to rozšiřuje do toho, že hele, dokážeme pokrýt většinu oblastí tvého života. Úplně to takhle není. Spíš bych řekl, jako, že co se týče těch témat, tak z toho emergoval ten holistický přístup, kdy
je tohle, což o čem se můžeme určitě pobavit, věc, která, když jsem s tím začínal, tak se nepoužívala vůbec, dneska získala určitý jakoby marketingový tah, takže to používá spousta lidí, ale je velký, protože a u nás to vzdělání formálně není, jo, jako třeba v zahraničí v nějakém jakoby holistickém poradenství a optimalizaci. Nicméně v tom našem případě ten systém stojí na těch 13 letech té praxe a zkušenosti, kdy ty zpětné vazby, tak jsem vlastně zjišťoval těch 13 let, jo, takže já mám tisíce a tisíce jakoby zpětných vazeb a mám já za sebou stovky a stovky, já jsem psal nedávno Lukimu, tak ročně, byť nedělám konzultace už přímo já, už řadu let, tak ročně odbavím třeba nějakých 200-250 lidí a pořád se z toho učím. Luky má konzultace a máme vlastně jakoby zpětnou vazbu od lidí, kteří chodí na Performance univerzitu, kde je 10 měsíců vlastně sledujeme a pomáháme jim jakoby s těma věcma, co řeší a tím se člověk neustále učí. A když je to vlastně takový super počítač, do kterého ty hážeš ty data, což jsem já, tak ti to vyhazuje nakonec, nějakou schopnost jakoby vytvořit systém, který potom můžeš právě optimalizovat na míru tomu člověku. Poslední otázka na tebe, než předáme slovo Lukimu, protože to velký úvod jsme udělali. Zajímá mě teda ještě jednou, když jsi říkal, že jsi MGR v rámci psychologie, jaký jsou pak další ty oficiální papíry, který jsi nazbíral na té cestě? Protože tu praxi, kterou jsi zmínil, tak to je jako nespochybnitelný, ale stejně pro fungování v tomhletom systému a státě, tak je dobrý mít i nějaký background jako papírovej. Tak se chci zeptat třeba, jakou cestou jsi šel, jaký ty kurzy, certifikáty si využil, aby ses měl ty o co opřít jako lídr toho projektu. Ale já určitě věřím, že člověk by měl získávat další vzdělávání. Nemusí to být výhradně, že vysoká škola, jako třeba dříve se hodně doporučovalo, když fakt chceš jako to dělat na nějaké vyšší úrovni, tak jít na vysokou školu, na nějakou výživu. Já teď přesně nevím, jak se ten obor jmenuje, ale je to buď 3, anebo potom ani z nástavu 5leté studium. Nicméně, a teď neříkám, že vím, jaká je aktuální situace v tom kurikulu, ale už před řadou let, tak jsem prostě viděl, že to kurikulum, jakoby, nebo že to, co se učí na těch vysokých školách, tak se vlastně udržuje 20 let v minulosti a nereflektuje ty nové oblasti výživy. Nicméně už pak jsou, že řekněme, státem neakreditované jakoby formy vzdělávání. Jo? Když člověk dělá s lidma, tak minimálně potřebuje živnost, co je nějaká normální poradenská činnost, za kterou se schová kdeco, anebo potřebuje mít, že jo, pořád bohužel ještě udělaného nějakého toho výživového nebo fitness instruktora, kdy ale zase jakoby to, na co se to zaměřuje, pokud už tam nedošlo k nějakému mohutnému rozšíření kurikula, tak je pořád část jakoby fitness, kulturistika a velké základy. Ale pokud to člověku že umožní, jakoby chce sám na sebe pracovat s lidma, tak je určitě dobré to mít. Já jsem to měl v tom roce 2010, myslím, což mi potom umožnilo jakoby dělat to, jako jak se jmenuje, vázaná živnost a umožnilo mi to dělat jako podnikání. Z psychologie nemůžeš vyloženě hned to začít používat jako živnost, tam potřebuješ 2 roky praxe, v nějaké třeba psychoterapeutické léčebně nebo něco takového a tam jsem se rozhodl, že tou cestou jakoby jít nechci, protože už vlastně ve čtvrťáku tak se mi podařilo rozjet tady to podnikání. Takže ty oficiální byly jenom magistr psychologie 5letý a potom jakoby fitness instruktor a potom v podstatě v té době tak neexistovalo, když jsem začínal extra nic, jo, bylo možná nějaká yoga a někde nějaký kurz třeba s kettlebellem 2denní, ale nebylo moc jakoby těch vzdělávacích platform. A já to nedoporučuji, ale já osobně jsem šel jakoby tou cestou samovzdělávání se ze zahraničí, pak vlastně byla v té tréninkové fázi, tak jsem cestoval po světě na vlastně ty tréninkové kempy v té době s nejlepším žijícím vlastně tréninkovým koučem Charlesem Poliquinem, z toho mám asi 4 certifikáty, byl jsem s Christianem Thibodeauem, z toho mám certifikát, což byl vlastně jeho žák, ale který mě na začátku ovlivnil. A byl jsem s Wolfgangem Ansoldem, se kterým mám certifikát a byl jsem na Havaji na mezinárodním jakoby střetu silových trenérů, kde z toho mám jakoby nějaké výstupy. Ale to bylo v té tréninkové fázi, ale opravdu toho hodně pomohlo, protože já jsem se od nich už učil jakoby s překladem pár let, tak se to dalo využít jakoby na marketing, na to, že najednou člověk viděl, že tam letěl, zažil to a to je vzhledem k tomu, že ty ceny tam začínaly na 40 000 za 2denní jakoby seminář až po 150 000, tak prostě se člověk musel počítat s tím, že to musí umět jakoby zpeněžit zpátky. Jo. Jinak se někdy stane to, co se někdy stává a to je, že se z člověka, který třeba nemá nouzi o peníze, třeba může mít jako předtím vyděláno, ale že se můžou z lidí, nebo může být ještě student, že se z nich stávají profesionální vymětači certifikátů, ale je důležité to umět, že ho potom použít v té praxi a ideálně nějak sebe zhodnotit. Takže tolik bych řekl za sebe na úvod. Děkuju moc.
Luky, je to tady. Je to tady. Máš slovo. Adam teda nakousl, že děláš hlavně konzultace teďka. Tak nám řekni svoji cestu, jak jsi se dostal vlastně k tomu, kde jsi teď. Ten můj jako nějaký background a úvod tak začal zhruba na konci střední školy, kdy už jako na střední jsem se, řekl bych, jako intenzivně věnoval zdraví, fitness a některým tady těmhletěm principům a že jo, jako chodil cvičit, pracoval na sobě, zajímal se o výživu, ale vždycky mi tam chybělo nějaké jakoby vyšší propojení, jo? Že jak říkal Adam, jako v kontextu bylo buď jako klasické fitness a to znamenalo krabičky, rýže a tak dále a na té mojí cestě vlastně byl důležitý bod, že jsem vlastně jako se dostal do takového scestí, kde jsem žil životní styl docela jakoby na hraně a dostal jsem se do fáze, kdy jsem jako trpěl zdravotními problémy. Jo? To znamená, měl jsem odpálené trávení a chronické problémy s trávením, určitě nějaké jako intolerance, ekzémy prostě a tak dále. Do toho mi úplně nefungoval mozek podle mých představ, blížila se maturita, takže já jsem jakoby věděl, že vlastně se necítím dobře a potřebuju se sebou jako začít něco dělat. Jo? Už v té fázi jsem dlouhodobě sledoval Adama, ale věděl jsem, že tam to bylo furt jakoby směrem tréninku a v jedné fázi jsem si říkal, tak koupím si jako první protokol a koupil jsem si optimalizaci zdraví, to bylo myslím 3.0 a tam se to hodně už zabývalo trávením a já jsem najednou zjistil, tak tohle není jenom o tréninku a objevil se jakoby široký kontext jako informací, které pro mě byly wow, jo. Tak hned jsem byl motivovaný vlastně jako jít na nějaké přednášky, to si myslím moje první absolvovaná přednáška byla Nootropika, teďka ta první úplně, jestli to bylo 2017, třeba 2018, tam jsem měl s tou vidinou, jo, tak teďka se naučím principy a nějaké látky, co budu užívat na to, abych vůbec jako zvládl maturitu, jo, takže jsem o tím uvažoval takhle, no ale zkrátka jsem se dostal na nějaké jako cestí, kdy jsem potřeboval najít jako cestu, kam se vydám životem, jo, potom, po střední škole a věděl jsem, že téma zdraví, fitness, prostě nějak starání se o tělo je něco, co mě naplňuje, co mě zajímá, ale nevěděl jsem jakoby kudy kam. Potom tam přišly nějaké jakoby události z hlediska, řekněme, nějakých jakoby spirituálních rovin, kdy tam přišly nějaké jakoby přírodní medicíny, které že jo, jakoby dobře znáš, tak ty mi pomohly hodně jakoby ukázat cestu a dali mi nějaký jako čerstvý vítr do plachet, že jsem začal najednou jakoby bez nějakého strachu dělat jako velké životní změny, jo, přestěhovat se do Prahy, nikoho jsem tady neznal a tak dále, ale to už bylo jakoby potom, to bych teďka trošku předbíhal, co jsem absolvoval první performance univerzitu, která pro mě byla optimalizační, že já vlastně jsem byl ten klient, který potřeboval optimalizovat své problémy, univerzita mi rozšířila totálně obzory, že jsem viděl, že to zdaleka není jenom o nějakém jako nastavení výživy, ale že tam je spousta dalších témat, včetně optimalizace cirkadiálního rytmu, nějaká ta individualita a tak dále. Takže najednou jsem jako měl široký kontext témat a tím, že jsem byl docela geek vždycky, tak jsem potom doma ty témata studoval více do hloubky. Že to nebylo o tom, že bych si jenom pročetl skripta nebo své poznámky, ale šel jsem do hloubky a studoval to. No a potom po přesunu do Prahy, tak ta vidina byla, že bych se chtěl tomu věnovat naplno, jo, ale zase musel jsem se nějak adaptovat tady v Praze, takže já jsem si našel první zaměstnání, pracoval jsem ve skladu v jednom ekologickém e-shopu a potom se vypsala další univerzita, která už byla taková jako více wow efekt, jo, tam bylo to prostě level up z hlediska jako vypsání těch témat a tak dále, takže tam jsem neváhal a viděl jsem, že se chci přihlásit na další univerzitu. A tím, že už jsem vlastně prošel svou optimalizaci, už jsem byl zpátky v plné síle a věděl jsem, že hele, teďka tu univerzitu využiju pro to, abych více nasál ty informace, více se naučil a prohloubil to svoje jako poznání, tak jsem do toho teda šel naplno. Na univerzitě, že jo, jsem se tomu věnoval na 100%, to samé, každá volná chvíle byla jako věnována tomu studiu. A ve chvíli, kdy se blížily zkoušky, tak jsem skutečně jakoby pracoval s tím jakoby vědomým záměrem, kdy jsem každý večer tam posílal záměry s tím, že bych prostě chtěl dělat tuhletu práci, upevňoval prostě to, řekněme, ten životní směr a to poslání a chtěl jsem vlastně splnit zkoušky, které vlastně jsou v závěru té univerzity, tak na 100%, prostě jakoby nejlépe, neexistovalo jiné řešení. Nebo jiný výsledek. No a jsi tak to asi velký geek, že? Jak jsi to nazval? No a tak to i dopadlo. Vlastně zkoušky jsem napsal jako nejlépe ze všech a krátce potom mi vlastně Adam nabídl možnost jako s ním spolupracovat. Jo? Takže pro mě to bylo
wow, jako hele, co se tady teďka jakoby děje. Já bych tady jenom na chvilku vstoupil, jak to bylo z mojí pozice, tak Luky napsal, že jo, nejlepší test byl jakože nejlepší. 110%. A potom, já nevím, jestli jsi měl už, jakoby, já jsem to nevěděl, že má samozřejmě takový záměr jako pracovat, že jo. A potom si úplně nevím, jestli jsi mi to řekl už před tím workshopem, co jsme měli, ale měli jsme potom takový úplně nesouvisející tady s těma věcma 4denní spirituální workshop, kde 3 večery, a byli tam lidi, kteří to nikdy nezažili a 3 večery jsme tam dávali rapy a dělali jakoby kolem toho takovou učišťující ceremonii. A v rámci toho tak se naplnili všechny místa a jedno místo pořád zůstávalo prázdné. Ani za boha se mi to prostě nedařilo naplnit. A tak si říkám, tyjo, tak někomu to místo věnuju, kdo prostě jakoby nějakým způsobem to bude důležité. Tak jsem se šel projít tehdy po Praze tady asi na hodinu a v rámci toho mi pořád chodil Luky. Ale nějak to nesouviselo s ničím, tak jsem ho pozval, jo, řekl jsem mu, jestli by chtěl jít, on že jo, že se chtěl přihlásit, nevím, jestli chyběly finance, nebo jestli byste šli tak. Že... A na tom workshopu tak o nějaké pauze tak za mnou přišel a začali jsme se bavit o tom, že by pro mě začal pracovat. Já si přesně nepamatuju, jestli už předtím si mi to říkal, ale jako rozhodně ta jeho účast tam naživo, tak byla vlastně taková klíčová. Jo? A tím, že to byl i takový spirituální workshop, kde se ho člověk jako hodně čistil, tak to bylo i něco jako takový přechodový rituál, jakože že nejenom, že prošel vlastně tím výcvikem jakoby v tom vzdělávání, ale i že o nějakou tou jakoby spirituální proměnou základní, ale nebyly tam psychedelika. A na základě toho, tak už jak jsme se tam jako potkali, tak já říkám, hele jo, prostě od vlastně jakoby začátku září, tak začneš chodit do kanceláře, bude nějaké zaučení a od konce září, myslím, to bylo, že začneš pracovat. Jenom pro posluchače, co nemají kontext, ta očista může třeba vypadat tak, že 3 dny zvracíte. Tak brutální to nebylo. Tak brutální to nebylo, ale většina lidí tam byla. Nějaký zvracení tam asi bylo, jo? Takže třeba takhle, jako, že se to tělo čistí. Jo. No a pak teda přišel jako, že jo, splněný sen, jo? Že najednou jakoby mám full-time job, který vlastně jakoby znamená to, že se můžu jakoby naplno zhruba 8 hodin jakoby denně věnovat tomu, čemu chci. Jo? A to bylo, jakoby, když vezmu ten jakoby nejširší kontext, tak právě ty geek témata, jo, zpracovat informace, jo. Kolik ti bylo, Luky, když jsi nastupoval? 20, tuším. To jsem vlastně se chtěl zeptat i teďka, a díky, že to narazuješ. Chlapi, kolik já mám teďka? To je jako starší brácha, mladší brácha? Nebo... Mě je teďkom 36. 36 je. A mě bude za pár 26. Okay, 60 okay. No a začala práce pro performance, což byla, teďka je to zhruba 4,5 roku, bych řekl. 4 roky, 3 měsíce. No, tak... 4 roky, 5 měsíců. Fakt super počítač, jo? Všímáte si. Tak začala jízda a tam vlastně jako, že mě ta práce jako umožnila nějaký jako velice jako intenzivní progres. Potom jako zpětně po třeba 2 letech jsem jakoby přišel na jako nějakou filozofii mistrovství a že zaujímám pozici určitou jako učňovskou v rámci vlastně jakoby mentora, co zaujímá, že jo, Adam. A měl jsem možnost vlastně jakoby nasávat informace, zlepšovat se a zároveň, že jo, tím, že jsme jakoby 2 v tom týmu, tak posouvat ten systém společně na nějakou jakoby novou úroveň. Takže vyvstaly nové témata, že jo, teďka jsme po letech příprav udělali koncept holistické výživy, která jde na to úplně jakoby jinak než klasické, že jo, výživové směry. No a taková byla teda cesta. Když je žák připraven, tak se objeví učitel. Přesně tak. A když je žák skutečně připraven, tak učitel odejde. No a to je zajímavé ještě jakoby k tomu našemu vztahu, tak já jsem skutečně jakoby ty 4 roky a těch 5 měsíců tak vnímal jakoby nás více jako padavana a rytíře Jedi, jo, než jenom jako spolupracovníky. A to byl taky důvod, proč ono totiž, než Luky nastoupil, tak já jsem předtím měl, myslím, že 3 roky spolupracovníci a drželi jsme to prostě ve stejném konceptu, jo, 1+1, že můžou být jenom 2 v každou chvíli. Ale to proto, že já jsem sám sobě cítil, že vlastně nemám úplně ambice to skálovat jako firmu a vyloženě to předávat lidem, jo, nebo třeba pro tu univerzitu, i když jsem mohl dělat jakoby další lektory. A i protože celou dobu, když na začátku vzniklo performance, tak důvod, proč se to nezačalo jmenovat Adam Čislík, jako bylo v té době zvykem a dodnes je zvykem to tak jako pojmenovávat. Jo? Ty to taky nemáš, ty to máš taky, že jo, jako Brothers. No, pokračuj. Nevím, jestli jsi z toho všiml, že to někdy, že jo, třeba... Hele, myslím si, že to máme úplně ze stejného důvodu, no. A ta myšlenka je taková, že až jednou umřem, tak to tady může pokračovat dál a že jde o ten jako proud, co děláme, ne o nás. A zároveň je důležité, proč jedna z věcí, proč co se ti taky určitě
nebo buď to zažiješ, anebo už to zažil, tak bylo proto, že to říká v Batmanově jedničce v Batman Begins, tak to říká Christian Bale, že jako běžného člověka tě můžou zničit, ale jako symbol můžeš být nesmrtelný. Jo. A to byl vlastně důvod, proč jako první tak vznikl název, slogan Raspberry Performance a tehdy bylo takové jakoby jiné logo a teď je taky to logo, které stojí jako ta záštita, jo, protože jako Adama Čislíka, jako Lukáše Ruska, tak můžou po tobě jít a tvoje jméno ničit, protože si vidět, jo, protože ale jako systém, za kterým stojí vlastně tisíce klientů, kteří ho respektují a kteří ho velebí a kterým pomohl, tak můžou fungovat jako jedna síla, že jo, to znamená a zároveň, takže je to určitě dobré, někdy je dobré budovat vlastní značku, ale v tom performance tak to šlo ruku v ruce, jo? Že byly období, což bylo hlavně u toho tréninku, kdy Adam Česlík byla ta hlavní značka, jo? Ale byly období, kdy třeba když byly ty problematické roky kolem covidu, jo? Nebo když byly nějaké období, kdy nás moc ničili hejtři, tak se můžeš schovat více do anonymity a použít tu značku jako štít. Jo? Nejenom jako normální značku, ale vlastně ten projekt, který je zaštítěn nějakou filozofií, víš co. Takže bez ohledu na to, co že ti lidé můžou být jakoby ničení, tak ten projekt má tu sílu jakoby penetrovat dále. No a v rámci tady tohodle, tak jsem se rozhodl, což bylo, když přišel covid, protože původně ty tendence byly více, že udělat konzultační centrum, přesně mít poradce, kteří dělají ty konzultace s lidma a mít to více jako že takové holistické poradenství. Pak přišel covid, ukázalo mi to, že v tom světě jsou ještě jakoby velké nejistoty a že kolik lidí to položilo. A rozhodl jsem se, že i z nějak jakoby s filozofií, která potom a s přístupem, který začal jít jakoby do jiných oblastí, tak jsem se rozhodl, že pro mě minimálně jakoby v nějaké další jako epoše, tak je lepší to udělat prostě jako učedník mistr a předávat ten systém. A samozřejmě, že jo, my jsme dva hlavní, pak jsou samozřejmě lidé, někteří třeba byli 5krát na univerzitě a kteří sami jsou vlastně jakoby, že jo, to znamená, že to nestojí jenom na nás, ale že ten projekt stále žije dále jakoby v jiných, že jo, lidech, kteří se stávají také jako mistry v tom přístupu a kteří potom pracují, jako třeba náš vlastně dlouholetý student Vladimír Pisařík, který dělá functional patterns a že jo, má nějaký ten level 4 a pak může, že jo, vlastně využívat ten holistický přístup, jako on to začal dělat, do tady tohohle systému, jo, a pracovat s lidem. Takže ono to je aplikovatelné pro každou oblast práce s lidmi i pro mnohé jiné, že jo. Máme klienty, kteří si otevřou vlastní obchody, jo, se zdravou výživou, nebo začnou v nějakém pracovat a tak dále. No a ten náš vztah teda progradoval tak, že jo, když máš jenom zaměstnance, tak je nahraditelný, že jo? Děláš to prostě tak, že je nahraditelný. Když máš jakoby padavana, tak to děláš tak, že mu ty věci kontinuálně musíš předávat a učit a musíš to prostě dělat pořád, jo? Že prostě pořád se snažíš připravovat mu výzvy a věci, aby on se na základě té výzvy jakoby mohl zlepšovat. No a já jsem si dlouho říkal, kdy ta chvíle přijde, nakonec to přišlo a asi o rok později, než jsem čekal, že k tomu dojde, ale i Luky to cítil pak tak sám, že ale nevěděl přitom, jo, my jsme se takhle o tom nebavili, to nebylo, že bychom si říkali, hele, až budeš připravený, já jsem doufal, že ten čas přijde co nejpozději, ale zároveň jakoby vydržel dlouho, jo, protože, no a přišel čas, kdy se teda vlastně rozhodl, že se naše dál cesty, nebo to jsme se domluvili de facto až před 14 dny, tak jsme se domluvili, že už jakoby ten jeho výcvik se naplnil a že se dále naše cesty rozdělí, byť budeme spolupracovat v rámci univerzity i tak dále. A co jsem ti pak napsal, Luky, když jsem to řekl? Že pasování, ne, na toho Spadavana. Že Spadavana se stal rytíř, že daj jsem mu napsal. Že dostal si svůj světelný meč. Je to tak, nebo dostanu to prvně. 14. března je to. A to je jediný štěstí, že nejste siti. No to by tě musel seknout hlavu. Ti mají taky pravidlo 2, ale jiné. Sit je vždycky jenom mistr a učedník taky. No jasně, ale když přechází když přechází z učedníka na mistra, tak si ti mají, že ten učedník musí mistra popravit. Tak. Jo, to bylo v tom. No. Takhle to na Jedi je hezký, že vlastně vnímáte ten progres a tu cestu a moc se mi líbí, co si vlastně říkal v rámci té značky, že to jako ala nestojí na tobě, ale že je to právě na to hnutí, tak vlastně stejně to vnímám v rámci Brothers a myslím si, že i to je jedna z věcí, proč se mi vlastně daří navazovat ty, dejme tomu jako vztahy, partnerství, kamarádství s dalšíma, ať už fitness trenérama nebo dalšíma koučema, protože je to o té myšlence, o té filozofii. Jo, samozřejmě pak, když jako organizujete akci a většina zodpovědnosti padá na vás, tak hold jako
Může za to Johnny, ale určitě, nebo já sám mám takový jako možná trošku odpor jako k lidem, co to staví na sobě. Ten člověk pak někde škobrtne, třeba ne na začátku, ale za 20 let a vlastně celý ten jeho odkaz se může zabít úplně zbytečně. Jo, a zároveň to může poškodit další lidi, co v tom pracují, víš co? Nebo co jsou v tom týmu. Teď, když se o tom takhle bavíme, tak možná to naplno napálím tady všechny vlastně ty situace ohledně Wim Hofa, co za poslední jako půl rok vyběhly ven a najednou média, co tady začali předvádět. To je dobrý příklad. No. Blíží se zima, pozor, nedělejte něco, co vám doporučuje starý děda, který tady jako byl ošklivý na svoji manželku a děti. Aha, to jsem nevěděl ani. Objevila se nějaká kauza, jo, takhle? No. Jo, ale teďka nedávno vytáhli na něho nějakou, že... Ale na podzim, že jo? Jakože před tou otužileckou sezónou, podle mě, aby to jako lidem znechutili. Jo? Nějaké domácí násilí, víš? A jako v Česku, jo? Ne, to z minulosti. Já vím, ale jakože bylo to jenom v českých médiích nebo i v zahraničních studiích? I v zahraničních a bylo to i v českých médiích. A ještě ten jeden novinář, který ho teďka nedám, napsal taky knížku, co nás nezabije, to nás posílí. A tak on vlastně i o Wim Hofovi předtím odhaloval ten systém ohledně toho jeho syna, jak to tam teda funguje, nefunguje, kdo má jaký podíl a jak když prostě nejedeš podle toho, co oni chtějí, abys dělal, tak zabanujou, smažou, prostě nedostaneš se k ničemu. Což bylo taky jako zajímavý, jak ta kontroverze se vytahuje. Což je za mě právě ten negativní pohled, který to přináší, je to, že lidi si pak s Wim Hofem spojí otužování, to znamená, že otužovat se je špatně, protože Wim Hof udělal nějaký blbosti. Jo, to bylo i pár let zpátky, nevím, jestli jsi tam byl na těch Colorsech, jak tam byl Wim Hof. No jasně, no. A jak se kolem toho vytvořila ta, že jo, Reflex to dal na úvodní obálku, protože to prostě prodávalo. A pak to je přesně, že on tam řekl nějakou jednu větu, jo, to se nelíbila médiím, o tom, že nedoporučuje, jakoby, nevím, doktory v nějakém kontextu, ještě na té stage, kde ho vzala ta majitelka těch Colorsů, nebo ta ředitelka teda, kde to vůbec pro něj nebylo jakoby vhodné. A na základě toho, že jo, ti začnou u nás jakoby čeští jakoby specialisti psát vlastně články, kde vyvracejí benefity jako otužování, jo, vloženě. Takže lidi, prosím, nebuďte ovce. Je super si uvědomit, že otužování tady bylo i před Wim Hofem, bude tady i po Wim Hofovi. A ty benefity, proč to vlastně děláme, tak nejsou o tom, aby náš Instagram vypadal hustě ledově a zmrzle, ale aby jsme zodolňovali naše tělo. A to je téma, na který bych se chtěl podívat teďka dál, protože jste chlapi, identifikujete se jako muži. Výborně. Takže základní otázka, co zajímá všechny chlapy. Vlastně všechny chlapy, kteří s tím mají asi problém, anebo už jsou ve věku, kdy to pociťují, že je potřeba to řešit, tak je ten kouzelný testosteron. Prostě jako, jak si můžu zvýšit testosteron, jak si ho můžu, no vlastně snížit, ne, že to nezajímá nikoho. Zrovna jsem se setkal s žádostí snížit testosteron. Ale, no zajímavý, tak rád bych to tady otevřel, protože já jsem slyšel, jako, že chlapi pak chodí na náplasti, na injekce, vlastně snaží se ho nějak jako navyšovat. Z mýho úhlu pohledu je to krásný paradox, že vlastně je to něco, co nás z dlouhodobého hlediska zabíjí. Že vlastně ve chvíli ten chlap ho už v tom těle má míň, tak se naopak všechno dává víc do klidu ale jako sice klesá nějaká agresivita a dravost, ale pro to tělo je to paradoxně výhodnější, než být pořád jako napumpovaný a najetej. Řekněte mi vy chlapi, jak to řešíte s klientama, když přijdou a zajímá je ten testák, protože tohle to bude naše posluchače určitě zajímat. Ještě než si se dostal k tomu testáku, tak to téma odolnosti, to je třeba jakoby ten směr, kterým se jakoby vydávám já, jo, s klienty. To je ten hlavní topik, který mě zajímá, protože moderní svět, ve kterém teďka žijeme, tak na nás působí nespočet faktorů, které tu odolnost oslabují. Jo? Takže ve chvíli, kdy chceme být odolní nejen jako na nemoc a civilizační onemocnění, ale být odolný i psychicky, i spirituálně a celkově vlastně jakoby prosperovat v tom životě, tak odolnost je number one téma, které je potřeba řešit. Jo? A v kontextu mužů je testosteron z našeho pohledu a myslím si jako obecně i z hlediska prostě vědy, co vyplývá z toho biologického efektu testosteronu, alfou omegou pro to, aby to tělo a i psychika u muže byla odolná. Jo? Takže třeba, jak si říkal, že ve chvíli, kdy ten testosteron klesá, chlap se jakoby vyklidní, tak ano, do určité míry lze se na to takhle dívat, ale vždycky, čím vyšší testosteron bude, jo, v kontextu jakoby naturální produkce, tak ten muž může počítat s daleko větší odolností a je důležité vlastně vytvářet v tom životním stylu podmínky pro to, aby ten testosteron byl v optimálních, nejlépe v co nejvyšších naturálních
hodnotách, jo? Protože to tomu muži umožní prosperovat v tom moderním světě, jo? Zvýšuje se odolnost na jakýkoliv, řekněme, toxin, ale i životní výzvy a tak dále. Jo? To znamená testosteron alfa omega u muže z mého pohledu a z hlediska té optimalizace, když teda člověk přijde jakoby ke mně, tak se dívám na to, jakým způsobem žije, jakým prostředím se obklopuje, jestli používá nějakou syntetickou kosmetiku, jo, například a tak dále. A z toho balíčku, co se o tom klientovi dozvím, tak potom už se tam dávají, že jo, ty specializované a individualizované principy pro to, aby mu ten testosteron se navýšil. To může být u někoho, že dá pryč ty největší jako stresory, které ten testosteron snížou, takže pokud je muž zatížen chronickým stresem a nemůže spát, pracujeme na spánku. Spánek je alfou omegou pro optimalizaci testosteronu. Někdo má všechno jakoby poladěné a ten testosteron není úplně jako ideální, ale zjistíme, že má vyšší procento tělesného tuku, takže se snažíme o to, aby zhubnul a zase tím, že bude mít nižší procento tukové tkáně, dochází k snížené aromatizaci, tím to znamená zase, že bude méně testosteronu přeměňovat na estrogen a bude zase se naturálně zvyšovat ta hladina. Jo? Potom je nějaká fáze, kdy se můžou využít přírodní látky, jo? Které podporují tvorbu testosteronu nebo optimalizují stresové hormony, které zase umožní, že ten testosteron se zvýší. Jo? Ale ve výsledku potom, že jo, může ten člověk pracovat i s nějakým hormetickým stresem. Bavili jsme se tady o otužování a samotné otužování jako takové nezvýší testosteron nějak jakoby výrazně, jo? Ale zase posiluje tu odolnost dlouhodobě, zvyšuje to, že jo, vědomí vlastní účinnosti, že člověk zvládl nějaké příkoří a posiluje to z dlouhodobého hlediska, zvyšuje odolnost na chlad a to může potom nepřímo z nějakých procentuální části zvyšovat testosteron a ten chlap se potom cítí více v plné síle. Jo? Takže tak bych to nějak jako řekl k tomu testiáku a tématu odolnosti. Okay. Děkuju moc. Mm-hmm. Už se nadechuješ. K tomuhle doplním 2 rychlé vsuvky. Pohyb, co jsem jako vypozoroval u klientů. Jako neuvěřitelný, jak má spousta lidí zaseknutý kyčle. Vlastně ve chvíli, kdy začnou pracovat, teďka to řeknu žensky, s pánevním dnem, jako tady s tou oblastí. Pro ty macho chlapy si představte, že najednou dokážete kopnout high kick. Jo, to znamená, že je tam nějaká jako flexibilita, mobilita a tohle velký ukazatel pro mě. A potom prostě absolutní jako absence porna. Mm-hmm. Že vlastně vyhodit to z hlavy, protože najednou začnete být jakože tak jako normálně a přirozeně a ne uměle vyhnaně, jo, když to řeknu z mou zkušeností. A jaký máš názor, jestli se tě můžu zeptat, jaký máš názor na užívání ne jakoby steroidů ve stylu jakoby kulturistiky, ale třeba jako se užívají někdy v bojových sportech, jako v MMA, jo? No. Třeba v nějakém jakoby nižší množství. Co si o tom myslíš? Jsi úplně zastáncem jako legalizace? Já si teď úplně nejsem jistý, jak je to třeba u nás v Oktagonu, jestli se tam dělají testy. No, to je jednoduše, uděláš v Oktagonu testy a zavřou to. No. Takže co si myslíš potom z tvojí pozice jako o tomhle problému? Problematice. Z informací a z věcí, které mám já a skrz jakoby kurz, který jsem prošel a s lidma, s jakýma jsem se bavil, tak je prostě potřeba si říct, že v rámci těchto profesionálních sportů, tak člověk, který může 50-60 plus, tak bych řekl, že kohokoliv jsem kdykoliv viděl na nějaký tyhle jako už special fightový kartě, tak určitě během nějaký doby svého života používal steroidy. Tak, teďka je právě otázka, že jsou tady lidi, kteří ti dokážou za týden vylečit koleno, přesně, že se to použije v rámci té regenerace, a jsou tady lidi, kteří si chtějí jako zlepšit tu svalovou hmotu, použijou to na to. Ale zase, když budu úplně upřímnej a otevřený, tak v rámci toho, když se podíváte na třeba určitý zápasníky, co nastupujou, jak vypadají, jak se chovají, tak je jako zřejmý, že ten sport se posouvá z nějakých našich jako řeckých ideálů do toho, že je potřeba udělat ohromný výkon, je potřeba udělat ohromnou regeneraci, je potřeba vydělat ohromný peníze, takže jako myslet si, že ty lidi, co tohleto absolvujou, takže jsou úplně jako čistí, tak z mýho úhlu pohledu je čistá naivita. Jo, víme to i v rámci Gordona Ryana, který taky vyhlásil to, že hele, jako techniku máme všichni stejnou, teďka je otázka, kdo víc nasype. A je to takový, jak to říct, no. Z mýho úhlu pohledu prostě si musíme uvědomit, jak ohromný jako kolos to je a tady tyhle ty věci tam jsou přehlížený.
Jo. Co je na druhou stranu smutný, tak když vezmeš Armstronga nebo prostě různě jako jiný odvětví toho sportu, kde se jakoby těm lidem zpětně našly teda ty zakázané látky, tak jim ty medaile byly odebrány. Jo, což vlastně v tom bojovém sportě se neděje, je to tak braný, že takhle to je. Velký riziko, který tam já osobně vnímám, tak je to, že se vlastně vytváří pro hodně lidí vzory, které jsou nereální. Jo, a když vezmu i sám, jak jsem byl inspirovaný tady spoustou jako lidma, velkýma chlapama, tak i v té hlavě vzniká nějaká představa o tom, že takhle třeba budu vypadat, že takhle se dokážu jako chovat, hýbat. Regenerovat, že jo, ty tréninky. Regenerovat, protože vidíš každý trénink, že jedou úplně jako do zničení a pak hol v tom hobby světě, těch lidí, co si chtějí zasvědčit, žít zdravě a zajímat se tady o nějaký holistický přístup, třeba jako my, tak to vlastně není úplně možný, to není jako skloubitelný, protože my to nemáme šanci odregenerovat. A já osobně jsem nikdy takovýhle látky nepoužíval, můj strop je jako kreatin, protein, jo, žádný další jako super věci se tam neposílal do toho těla, pokud se nebavíme teda o medicínách. A ty ten výkon někdy spíše zhoršují. Ty přenastavují vlastně ten mindset v té hlavě, jakože proč to dělám, proč to chci dělat. Proč chci zápasit s někým? Já nejsem žádný zápasník, já učím lidi kotrmelce a budokon, jo. Takže tam... To jako, asi jako my nejsme biohackři, tak bych to nazval. No, ale když jako po bufu si představíš, proč chceš sám sebe mlátit do hlavy v cizím těle, tak úplně už ti to nedává jako tu možnost vlastně vůbec tímhletím směrem jít a bereš to naopak, že hele, všem lidem přeju lásku, mír a čím vlastně líp se zodolním a čím vlastně vytvářím víc jako čím jsem nebezpečnější, tím bezpečnější pole dokážu vytvářet. A myslím si, že tohle je ten zdravý vzor, co vlastně by těch chlapi třeba mohli se o tom zamyslet, že aha, takže zodolňuju ten nervový systém, jsem vlastně lepší v tom otužování, ve výživě, tím pádem vlastně roste mi ten tesťák, takže třeba to vypadám jako Milius, ale mám prostě víc tesťáků než nějaký jako nasypaný mačo týpek a tím pádem vytvářím i v té společnosti jako stabilnější hodnotu. Jo. Takže to jsem chtěl vložit. Co ty a ten tesťák? Tak a teď já bych k tomu právě přidal 2 nebo 3 věci, což by bylo něco obecně pro fightery a pro užívání steroidů s přesahem, že se to dneska užívá i pro ty, co jenom to dělají rekreačně, jo, právě po těch vzorech. A přidal bych něco a na začátek asi úplně, co ještě navazuje na tu, jak se tomu říkali? Houževnatost, ale odolnost. A tak k tomu, co zmiňoval Luky, i ten princip jakoby otužování u muže. Jo, jedna věc je, že u muže vlastně testosteron a dopamin jsou spojené. Jo? To znamená, co ti zvyšuje dopamin, jako třeba otužování, tak potom může mít přesah do toho, že když máš vysoký dopamin, tak máš více testosteronu. Proto i ten testosteron u muže tak hodně souvisí s tou psychikou, by on má sám nějaké jakoby psychické kvality, tak když roste, což třeba je při tom zneužívání toho externího testosteronu a roste ten dopamin, tak to má pak ty snadnější přesahy do té agresivity, jo? Že vlastně příliš dopaminu i bez testosteronu, jako třeba z některých, já nevím, smart drugs, tak prostě může mít u některých typů lidí přesah jakoby do agresivity. No a určitě je potřeba říct, že my se můžeme bavit, že jo, o jakoby klinické práci nebo o holistickém poradenství, kdy ten testosteron měříš, versus jak se prostě člověk cítí na denní bázi, aniž by to jakoby řešil objektivně, jo? Protože potom máš prostě jako nějaké příznaky, jo? Cítíš se bez nálady, bez motivace, vlastně pomalu regeneruješ, nabíráš tuk, jo? Zejména na prsou, tak jsou všechno znaky sníženého dopaminu a testosteronu, jako primárně testosteronu, ale s dopaminem do té psychiky. Když, že jo, samozřejmě máš problémy s erekcí, s libidem, by to není jediný faktor, jo, tak to je nejčastější. Když ten muž necítí ten drive, tu motivaci, tu energii, tak je to dáno dopaminem, ale pokud jsou tam k tomu připojené i ty fyzické komponenty toho libida, fyzické aktivity a tendence k fyzické aktivitě a sportu, tak už to značí pro každého člověka, aniž by si to musel měřit, že to ukazuje na nějaký snížený testosteron. Když se to potom měří v klinické praxi, tak jedna věc je, že ta norma je extrémně benevolentní, takže člověk si pak třeba řekne, zajdu si to změřit k doktorce, ta ti to změří a řekne ti, ne, vy jste v normě, ale máš testák 6 bodů, jo, nebo 7 bodů, norma je třeba 6, řekněme, ale optimální hladina je třeba pro většinu lidí 15 až 20. Takže klinicky to není jakoby dostatečně nízké,
zatímco v Americe už bys dostal jakoby hormonální terapii, aby to dorovnalo do těch 15. Pak je ale druhá věc, že se to dá většinou naturálně optimalizovat do těch 15 a že když ten muž má ten testosteron příliš snížený, tak je to přesně nějakým tím faktorem, jako Luky popisoval, což může být u každého jako jiný. U někoho spánek cirkadiálního rytmus, u některého xenoestrogeny, co třeba často vidím v posilovně, což je zrovna jako místo, kde to můžu vidět, tak je, že člověk, co přesně cvičí, chce vypadat dobře, samozřejmě neví o tom, ale přijde a po tréninku a má vyšší procento tělesného tuku, anebo je takzvaná skinny bitch, že má jakoby, že je hardgainer, chybí mu svaly, ale má ještě jakoby tuk, jo, navíc, takže takový jak brambor, tak vezme vlastně nějakou Rexonu Axe a prostě se tam stříká po tom tréninku celý, jak kdyby se do toho chtěl oblíknout a tím tou mlhou tam ještě nasytí těma xenoestrogenama a všechno ostatní. Já vždycky nemám to srdce těm lidem to vysvětlovat, možná bych měl, ale možná bych vypadal jako podivin. A to je přesně to, že jsou to tyhle ty zdánlivě malé věci, jo, jaký sprchový gel používá muž, jaký deodorant a co ještě používají muži. Zubní pastu, jo, ale nejvíce to je u té skincare a hlavně taková věc, jako je nějaké tělové mléko, což si myslím, že muž reálně nepotřebuje, tak tyhle ty 3 věci, když se spojí, jo, že člověk používá prostě sprchový gel, deodorant a ještě si to vmasírovává tělové mléko a v létě je to konvenční, že jo, opalovací krém, tak tím vlastně dostává do těla velké množství jakoby látek, které fungují, že se vážou na estrogenní receptory a byť se nezměří v těch krevních testech, tak zvyšují celkovou tu estrogenitu těla. To vychyluje tu váhu, protože pak člověk ukládá více tuku, čím má více tuku, tím více produkuje aromatázy a tím to snižuje jeho vlastní testosteron. Takže určitě jedna z věcí pro každého, kdo tohle poslouchá, investujte to minimum času a najděte, dneska už jsou velké možnosti oproti minulosti, tak deodorant, sprchový gel a cokoliv dalšího používáte, bez parabenu, bez ftalátu, v nějaké jakoby organické kvalitě, co používá, že jo, základní tuky jako olivový olej, biftelou, hovězí luj, nebo esenciální oleje právě pro ty různé jakoby benefity. A to je jedna jakoby z věcí, co když člověk dělá na denní bázi a třeba se to spojí s přetíženou detoxikací, tak to tělo začne se projevovat více estrogeně. Tohle je nějaká jakoby ta, řekněme, testosteron klinická nebo jakoby hormonální část, ale potom, co se týče neodolnosti, ale řekněme nějaké té houževnatosti, což je širší kategorie a může to být i kategorie více psychologicko-spirituální, která potom má vliv jakoby na tělo, jo, v rámci toho pozitivního stresu, takže muž by měl určitě, protože dneska se většina mužů nechtě, jo, ať už si to chceme připustit nebo ne, tak pokud se o to člověk vyloženě nesnaží, tak na jedné straně většina běžně stravujících se a fungujících se mužů tak přesně si kanibalizuje vlastní testosteron, pak odevzdává svůj dopamin pornu, sociálním sítím nebo diskutování o tom, jak kafe latte si mají dát na sociálních sítích. Takže díky tomu se vlastně oplošťuje ta jejich jakoby maskulinita. Ale souvisí to potom i s psychikou a s příliš pohodlným stylem života. Jo, dříve to bylo, že muž musel ulovit, udělat oheň, porazit nepřítele a otužovat se nebo zažívat příkoří. A dneska to chybí. A chybí to čím dál tím více, čím je společnost pohodlná. Teďkom, že teenageři a mladé generace jsou na tom nejhůře, proto my investujeme i hodně času a úsilí o osvětu pro tuto generaci, nebo třeba taková blbá věc jako vapování. Tak, že jo, teďkom neřešíme jakoby ženy, jo, ne, že bychom je nechtěli řešit, ale tohle je teďkom o mužích, tak muž, když vapuje, tak vlastně dostává z toho vždycky hit dopaminu a zároveň z toho dostává do těla estrogenní substance, jo, a jsem viděl jakoby dobrá pracovní pozice, jo, starší muž, třeba já nevím, 28, který to měl de facto jako na řetisku jako dudlík a v každé chvíli, když to nevnímal podvědomě, začal prostě vapovat. Takže dneska je hodně, že jo, stává se moderní v určitých kruzích, že dneska, aniž by to šlo do nějakého jakoby starání se o zdraví a výživu, takže stále více mužů slyší na takové ty směry jako Andrew Tate, že jo, a jiné, které prezentují vlastně tu maskulinitu skrze vlastně zažívání příkoří a skrze vlastně orientaci na plnění těch tasků, jo, nebo jsou potom přístupy jako Monk Mode Imana Gadžiho, který vlastně je o tom, že jo, měsíc přesně žádné sociální sítě, žádné péčko, žádné dopaminové stimuly a prostě soustředit se maximálně jakoby na jenom business, jo. A tyhle ty věci, které jsou de facto jakoby na jednu stranu mimo tu fyzickou optimalizaci zdraví,
tak ale psychicky a spirituálně jsou důležité a na jednu stranu je to teď pozitivní trend, že stále více mladých mužů, ne všichni, malé procento pořád, ale roste to, tak se vzhlížejí v tom, že právě si uvědomují, že jakoby ta maskulinní role by měla spočívat v něčem jiném, než jako vidíme i tady často v Praze, tak vlastně toho přehnaně feminního muže, který mluví, že jo, o vysokou oktávu výše a kdy i třeba v tom páru, tak to potom jde jakoby vidět, jo, že tam není ta maskulinní energie, ta schopnost se postarat o tu partnerku, že jo, zabezpečit ji v případě nějakého ohrožení, ale je to splněné už od takové věci, jako že v běžném životě si můžu na denní bázi, byť jsou to malé věci, vybírat tu těžší cestu místo té lehké. A nebo pokaždé, když je něco negativního, co se mi stane, že mi ujede metro, tak si můžu říct, můžu běžet tu jednu zastávku. A když budu mít dost dopaminu, tak si řeknu, budu běžet a dostanu se tam stejně rychle jako ten autobus. To se mi teda jednou podařilo, ale nedával jsem si to tak často za úkol. Takže je to právě o tom, si jakoby pro podporu celkové té maskulinní energie, tak si být vědom toho, že je důležité v dnešním světě, kdy je, že jo, jídlo po ruce, můžu se lehce odendat jakékoliv mluvy v hedonismu, jo, to znamená, můžu mít pečko po ruce, můžu mít to jídlo, které mi chutná, ale je smažené, že jo, po ruce. Rozvoz, kdykoliv, jakoukoliv hodinu. Jo, vapíčko po ruce a můžu upadnout, že jo, pivečko každý večer a tak dále. Tak stejně tak, ale můžu si uvědomit, že ten život není jenom o tomhle, a že z hlediska, už jenom kdybych si to měl motivovat jakoby nějak fyzicky, tak si říkat, jo, hele, když budu mít vyšší testosteron, tak prostě to mužské tělo funguje lépe. A být třeba jakoby uměle zvyšovaný testosteron potom v extra pozdním věku může více vést jakoby k rakovině, na což je něco asi, na co si ty jakoby poukazoval, tak obecně víme, že to, aby člověk třeba v těch 60-70 letech, tak nebyl extra křehký a netrpěl nemocema a nebyl bez energie muž teda, tak je i pro něho ideální nějaké to vyšší množství, jako střední množství testosteronu, jo? Vyšší než je běžné u té generace. Super. Chlapi, tady máte nějaký základní návod, co s tím tesťákem. Byla tady řeč o kosmetice, co ten tesťák sráží a vapíčka a teď si říkal ty postavy chlapů, kteří mě teda víc iritují ty, co jsou třeba velký, ale vidíš, jak mají moc tuku, jak mají přesně ty povislý prsa, jak máš pocit, že kdyby spadli na zem, tak se nezvednou. Tak je to pomalu jako zavolat jeřáb. Jo, že vlastně odpojení od sebe a v tom komfortu kancelářský židle nebo vlastně lifestyleu, který je tak jako příjemný a pohodlný, tak zapomněli na to, že jsou jako lidi, no, že jsme součástí přírody a naše tělo hold, když spadne na zem, tak by se nemělo porouchat, mělo by být schopný, funkční, protože přijde doba, kdy třeba spadneme a to, jak jsme se o to tělo chovali třeba do 50, do 60, rozhodne o tom, jestli přežijeme dál. Jo, narážím na to, že vlastně v senior housech, když se třeba stane, že úraz kyčle, nebo tady pánve, tak ty seniori už nejsou vlastně jako schopní, aby jim to srostlo a dostává se tam zánět, infekce a umírají na to. Jo, takže tenhle ten faktor můžete ovlivnit tím, že budete cvičit už teď. Ale co teda nám ten tesťák přirozeně snižuje? Říkali jsme asi teda porno, vapíčka, fast foody, smažené jídlo. To je právě důležité, že třeba když jsme zmiňovala ta toxická kosmetika, tak dneska je trendy, že se natáčí jako různé jako reakční reelska, když někdo prostě hovoří o tom negativním efektu, například o nějakých BPA, bisfenolech a těch estrogenních jako látkách, tak si člověk řekne, no ale ve studiích třeba byly použité vyšší dávky, blablabla, to nemůže mít vliv, jo. Ale v praxi to funguje tak, že my nejsme ve vědeckém prostředí, jo. Žijeme v moderním světě a ty negativní faktory se nesčítají, ale násobí dohromady. Tohle je super. Jo, no. To je extrémně důležité říct a ono potom ta praxe taky není o tom na všechno si jakoby dávat pozor, jo. A dělat si starosti z toho, že jeden den spánek prostě nebude optimální. O tom je potom ta odolnost, jo, že ve chvíli, kdy není spánek, tak prostě zatnout zuby a člověk jakoby jede dál a ví, že to potom zase najede do toho režimu, zregeneruje. Ale ve chvíli, kdy to tělo vlastně ty jinak optimalizuješ, jo, tréninkem, stravou a tak dále, tak pak mít nějaký jakoby nevyvážený režim nárazově, tak bys měl naopak z toho těžit, jako že to je další výzva. Jo? Yes. Neznamená to samozřejmě, že jo, to člověk dělá hned, ale že třeba po nějaké fázi optimalizace, když člověk začíná, po pár měsících, u někoho to může být rok, tak potom jsou ty možnosti volnější, jo? Že to není už tak pevně. Ale k těm volnějším možnostem, tak třeba já u svých klientů pozoruju, že si tam musí dojít a dochází si tím, že když já jim řeknu všechny tyhle ty rady, oni nejsou jakoby schopni si to dát do toho systému. Takže vlastně mnohem jako jednodušší cesta z mýho úhlu pohledu s nima
ukázat jim ten systém, co znamená, že se dohodneme spolu na nějakých bodech a krocích, oni vlastně vidí, co mají dělat a třeba i kdybych jim řekl tyhle ty stejné informace, ale neukázal jim ten systém, tak mi na tom jako třeba skolabujou, že se nedostanou z těch informací do toho systému a do té každodenní praxe. A jsou to fakt drobnosti, jako že prostě nastavíte člověku budík v telefonu, že ve 2 hodiny mu prostě zvoní budík, ať si dá poslední kávu a ví, že už prostě dál jí pít nebude. Jo. Protože když tu informaci má, tak vlastně nebyl schopný s tím třeba pracovat takhle a díky té upomínce, tak už si to ten mozek naučil a jede dál. A to si vím, že v ideálním světě tak by ten člověk měl být schopen s tím pracovat. Jenom je už ve stavu, že víš jak, není zvyklý přesně a k tomu všemu, co vnímá on jako stres, že jo, tak vlastně ještě mu přijde najednou, že musí změnit tolik věcí, takže... No, drobnými krůčky k velkým změnám. To je změnám. těžké jako je motivovat kolikrát, jo? Že třeba když mi přijde jako nepolíbený klient, když to řeknu takhle, který má úplně jako vlastně všechno špatně, tak mým jako primárním cílem je, aby z té první, druhé konzultace se dostal jako do bodu, kdy už cítí jako najednou zlepšení, co nejrychleji, jo? Protože to posiluje potom tu zpětnou vazebnou jako smyčku, že ten člověk v tom bude pokračovat, že najednou si řekne, aha, že cítím se lépe, tak na tom něco bude. A ve chvíli, kdy ho dostanu do tohoto stavu, tak potom už si s ním můžu hrát právě jakoby přidávat nějaké další principy a postupy, protože ve chvíli, kdy se to jako naloží spousta eliminace a tak dále, takže od člověka to zahlcuje a častokrát je potom problém s nějakou jako důsledností a podobně, jo, ale když se vrátím zpátky k té odolnosti, jak jsem třeba zmiňoval ten spánek, tak ve výsledku je to o tom testosteronu tak, že by měl člověk pochopit, co všechno v tom moderním prostředí může ten testosteron narušovat. Potom v té praxi, co může vědomě sám ovlivnit, jo, protože jsou věci, které člověk neovlivní. Jo. Řekněme prostě třeba například, že jo, je znečištěný vzduch, žije v Praze, tak prostě s tím bohužel jakoby nemůže nic dělat, ale o tom je potom ta práce na tom posilování toho zdraví a těch obranných mechanismů, které v tom těle máme a spousta lidí je má dysfunkční, ale ve chvíli, kdy zase se posílí to zdraví natolik, tak ten člověk už potom nemusí mít strach a obavu. Jo? Jsou specifická kategorie klientů, kteří potom, když zjistí, co všechno jakoby je špatně, tak mají ty obavy, jo? A žijou vlastně jako ve stresu a to není žádoucí, to nechceme. Takže cílem je vést ho perspektivou, pracuju na sobě, abych byl silnější a byl více schopen odolat látkám, faktorům prostředí, které nemůžu vědomě ovlivnit. Jo? A tím to potom jakoby jde hezky s tou další praxi, že člověk cvičí, dobře spí, stará se prostě jako o sebe, užívá nějaké suplementy na posílení, tak ta odolnost a houževnatost roste, může si dovolovat, že jo, i v tom mindsetu, že jo, si dávat nějaké výzvy, protože už ho tam to konečně pustí. Já často teďka v kontextu právě nějakého mužského jako seberozvoje často vidím nějaké vztahové kouče, kteří říkají těm chlapům, jak se mají chovat a tak dále. A já si říkám, hele, OK, jako dává to smysl, ale ta biologie těch chlapů nebo fyziologie toho těla je tam nepustí do takového mindsetu. To tělo musí být natolik jakoby silné a houževnaté, aby byli schopní právě jako obstarat partnerku, rodinu a tak dále, být tam ten stabilní muž, protože ve chvíli, kdy to tělo nefunguje, tak bohužel to bude špatně i v této úrovni. Ale skvěle jsi mi nahrál a myslím si, že vlastně na tvým příkladu to jde v rámci těch 13 let, kdy nějaká ta cesta je tělo, mysl, duše. Nazvěte si to každý jak chcete, ale vlastně bez toho jako kvalitního dopravního prostředku, který tady máme, tak jakýkoliv další myšlenky a tyhle ty ideály, tak vlastně nejste schopni integrovat a praktikovat v té každodennosti, protože hold vaše tělo bojuje s tím, že je tam zvýšený zánět, že jste nevyspalí, že prostě jsou tam jiný problémy a hůř se integrujou ty krásné myšlenky a jak změnit vztahy, než když prostě máte vyladěný hardware a jdete upgradeovat software. Plus to nemusí být, že jo, jenom vyložení, že by člověk musel být maskulinní nebo sportovní typ, ale jde právě i o to zdraví. Jo? To znamená, když budeš mít nějaké chronické zdravotní problémy a budeš sám se sebou bojovat, jo? Abys na každodenní bázi dokázal je ten baseline, tak se ti těžko bude nahánět že jo, manželku na ulici a že jo, vymýšlet nápady na víkend že jo, s programem. Takže, ale to je pak i třeba, co se týče normální spirituality, nebo když že jo, máš potom, já nevím, jak to nazvat, nějakého spirituálního lektora, což taky se u nás jakoby rozvíjí. To roztrhl se pytel. A pak tam, že jo, chybí to odpojení jak od fyzického těla, tak ale od fyzického prostředí, že jo. Takže pak ten člověk, že jo, musí nějak vydělávat, někteří to jako zvládnou, že z toho udělají profitující biznis, ale já jsem znal spoustu příkladů lidí, kteří prostě jakoby přežívali, jo, díky tomu, že se vydali na tu spirituální cestu
A to stejně s tím fyzickým tělem, že tam kolikrát třeba ten člověk v dobré víře, že to bude super, tak že ignoruje různé třeba výstražné signály bez jakéhokoliv jakoby kritického hlasu, tak naskočí na nějaké veganské stravování, rozstravování a v konečném důsledku to třeba pro něho není dobré a pomalu se tím ničí, což jsem viděl hodněkrát, ať už jakoby s lidma, kteří se k nám dostali, nebo přesně nezaúčastněni v nějakých spirituálních jakoby skupinách, že prostě přesně když tomu tělu, tak všechno nejde udělat jenom přes jakoby myšlenku, víru, krystaly, že, a vodu nabitou, ale prostě když tam budou nějaké nutriční deficity, tak prostě to toho člověka bude jakoby pomalu ničit, jo. A pak bohužel někdy se stane i to, že člověk musí ubrat z toho vlastního přesvědčení, že nechce jíst zvířata, jo, nebo některé věci plně nejdou nahradit a musí třeba přijmout to, že se to zvíře z ekologického chovu stane jeho součástí, jo, ta jeho esence, jako to vnímají někteří, jako to vnímali indiáni v Severní Americe, když zabíjeli buffely. A takže je to prostě o tom, že dneska, což si myslím, že i v rámci jakoby nějakých vývojových etap tady na Zemi, takže už zase se dostáváme k tomu, že tam je prostě klíčové to propojení, že člověk pracuje i na tom fyzickém těle, i na tom svém fyzickém životě, i na té psychice, že jo, nebo hormonech a neurotransmiterech a i na tom vědomí, jo, nebo duši. Je velký souhlas, chlapi, baví mě to. Fakt je to skvělý, chci otevřít další 2 bráchy. Tohle byl testosteron, co ten pověstný sympatikus a parasympatikus. Protože hodně problémů, o kterých jsme vlastně i mluvili v rámci toho testáku, jakože třeba i problémy s libidem a s erekcí, tak co se ke mně dostali za příklady a věci, tak vlastně ten chlap jenom byl přestimulovaný v neustálém sympatiku, měl nedostatek parasympatiku a přesně najednou to přišlo, že hele, wellness víkend jako se ženou, 2-3 dny jsem nemusel nic dělat, libido je zpátky. Jo, co se děje? Tak jak to v tom těle funguje, protože hodně lidí, třeba i když já je vezmu na Brothers Camp a vlastně jsou 3 dny offline bez telefonu, jo, jsou vlastně na vegetariánské stravě, plus je tam program, kdy jdeme spolu 24 hodin, ty 3-4 dny, ale prostě pořád se něco děje, to znamená, že fakt můžou vypnout a nechat se tím províst, tak oni to třeba zažijou poprvé v životě. Jo, takovou tu hlubokou přítomnost, kdy aha, co se tady děje na tom světě. Víte, co myslím? Jaký máme čas, jenom prosím tě? Máme 1. hoďku, takže jsme v pohodě ještě na další půl hoďku. Pro posluchače, kteří jako neznají parasympatikus a sympatikus, o co se jedná, tak jde primárně teda o periferní nervovou soustavu, kdy to je ten sympatikus spojená s tou stresovou reakcí, boj nebo útěk, a parasympatikus naopak klídek, pohodička, trávení, jo, nohy na stole. A nějaký jako duševní klid. No a problém zase v dnešní moderní společnosti, Adam to, že ho pracovně nazval v rámci performance dobře, že člověk je dneska jakoby homo sympaticus, ne homo sapiens, ale homo sympaticus. Jasně. Jo, člověk chronicky jako vystresovaný. Jo, sympaticus spojený s adrenalinem, noradrenalinem, kortizolem. A zase je to důsledek toho životního stylu. Jo? Ve chvíli, kdy my spojíme zase holisticky kombinaci faktorů, jako je třeba narušený spánek dlouhodobě nebo neoptimální spánek, snižuje se odolnost na stres. Potom ten člověk vstoupí do toho kolečka každodenního řešení nějakých povinností a tak dále a v důsledku snížené stresové odolnosti, i například u muže v důsledku sníženého testosteronu, tak se objevuje větší pravděpodobnost toho, že ten sympatikus bude více aktivnější. Do toho přidáme stimulanty, jak už je káva, nikotin, jo, a další. Potom nutriční deficity. Jo, je důležité jako říct, že ta nervová soustava je ovlivňována do určité míry vlastně mikroživinama, takže ve chvíli, kdy tělu chybí třeba hořčík, je větší pravděpodobnost toho, že ten sympatikus bude více aktivnější. Jo? To je jeden jakoby z mnoha příkladů. A toho všechno vlastně nasvědčuje tomu, že jsme dneska daleko více ve stresu a třeba já v praxi s klienty, kteří jsou v biznisovém prostředí a mají toho naložené jako nesmysl. Jo? Takže pracuju s nima tak, aby se ten sympatikus, že snižoval v tom kontextu, že třeba doplňuju ty deficitní živiny, jako první věc je vždycky hořčík. Potom, že samozřejmě další základy, spánek a tak dále. Jo, ale kolikrát je ten spánek narušený v důsledku té sympatické dominance. Takže tam je to často o tom hledat vědomě během toho dne menší bloky na to zastavit se, vědomé sklidnění. Jo. A může to být 10 minut, vystoupit z toho kolečka, sednout si a klidně koukat do zdi.
jo, napojit se na dech, pracovat s dechem. Dech je důležitá brána vlastně pro to, jak pracovat s tím nervovým systémem. Ve chvíli, kdy se naučí člověk správně dýchat, může si ten nervový systém modulovat, jo? Ať už směrem sympatiku, kdy se potřebuje vybudit, tak směrem parasympatiku, kdy potřebuje právě jakoby to sklidnění a otevření, že jo. Například člověk řeší nějaký problém, teďka sympatikus aktivní, mysl, že se zúží, ale on potřebuje najít to správné řešení, nejednat reaktivně, ale naopak více vědomí a vidět širší pole možností, tak právě ideální zastavit se, prodýchat se pomalu, prohloubeně nosem, výdech prodloužený ústy, jo, a potom člověk vlastně se mu zase zpátky jakoby rozšíří to vědomí a je schopný jednat více v plné síle a zvolit třeba to správné rozhodnutí, jo, takže velký problém dneska vnímám jako v kontextu narušení rovnováhy nervového systému a je to o té holistické praxi. Odhalit u konkrétního člověka, co je tím hlavním triggerem, většinou je to kombinace faktorů, jak jsem říkal, a pracovat na dlouhodobém udržování rovnováhy. Jo? Nejde to vyřešit za týden, za měsíc, je to konstantní práce, dělat nějaké návyky správně, protože zase, že jo, přijde období, kdy bude toho stresu více. Přijde zima třeba teďka. A je potřeba na to dávat větší důraz, jo? Jakože čas pro regeneraci, vědomě vystoupit ze sympatiku a co nejlépe nejdelší čas stravit parasympatiku, aby se to tělo obnovilo. Jasně, já jsem jenom, jakože i v rámci toho ročního období, že to, co nastavíme prostě v létě, nebude fungovat v zimě a neustále si s tím hrát. Líbí se mi, jak jsi vlastně zmínil, že je to nějaká rovnováha, nějaký balanc. No, co bych k tomu doplnil, jako vlastně za mě dvě důležité věci, tak je, ale tady se zase jako musí v tom hledat za pravdu, že s tím přišel víceméně Wim Hof, který v těch svých prvních studiích tak ukazoval, že jak jsme si mysleli, že vlastně sympatikus, parasympatikus jsou mimovolně ovlivnitelné, tak on ukázal, nebo jakože parasympatikus se aktivuje, když sníme jídlo, ale někteří lidi zůstanou v tom sympatiku, i když jí, jo, když jsou jakoby v té silné stresové reakci. Ale Wim Hof prostě ukázal, že skrze dech a skrze i otužování jako dva separátní elementy, takže se vlastně dá to tělo programovat a vědomě potom sklidnit, když člověk pracuje s dechem v rámci vysoce stresové jakoby reakce, jako je otužování. A tam, že jo, to potom znáš, když člověk nepolíbený, který ale nemusel se otužovat, ale třeba mám já zkušenost i u sebe, když jsem začínal, tak tím, že jsem pracoval s dechem, tak pro mě bylo přirozené v té stresové reakci přejít na ty prohloubené vědomé nádechy, zatímco běžný člověk začne v tom otužování, že se sevře a začne hyperventilovat. Jak onanující čivava. Pardon. Mám někdy takové blbé vtipky. Každopádně a tím, že na to Vím upozorňoval, tím, že tam byly dělané ty studie, tak to bylo jakoby velké aha, co do té doby by ještě v těch dřívějších dobách člověka označovali za šarlatána, když by tvrdil, že se dá jakoby ta reakce toho sympatiku vědomě regulovat. A to otužování je dobrý příklad, kdy my, když jsme jakoby už více v souladu s tím tělem a vstoupíme do té ledové vody, tak přirozeně se tam objeví to prohloubené dýchání, aniž bychom se ještě museli snažit. To, že potom to můžeme začít vědomě ještě prohlubovat a přidat tam to dýchání i v té vodě, jakoby cílené jako dechovou techniku, je věc další. No a i když to otužování, když jsem v té ledové vodě nebo na začátku v ledové sprše, tak je vlastně paradoxně jakoby stresový stimul, tak ono potom, tím, že to vlastně jakoby extrémně aktivuje to tělo, ale dobrým způsobem a začnou se vyplavovat jako tělesné opiáty, endorfiny a aktivuje se dopamin, tak paradoxně potom to toho člověka sklidní. Jo? A to není jediná věc. Ono to de facto můžeme říci, že některé ty formy krátkého jakoby pozitivního stresu, které vyvolají tu stresovou reakci, tak toho člověka sklidňují. Takže otužování, člověk potom je paradoxně pár hodin sklidněný. Může to být trénink, jo, a proto jakýkoliv trénink. Může to trénink v posilovně, silový trénink, bojový trénink, může to být běhání. Tak vlastně já sice aktivuju stres, ale tam ta reakce se vlastně nějakým způsobem jakoby stabilizuje, ale to tělo spustí ty metabolické procesy uvolňování živin ze svalu, aby využilo pro energii a tak dále, že prostě tohoto člověka to většinou přepne. A samozřejmě, když je někdo hyper v sympatiku a dáš ho do ledové vody, tak se pravděpodobně přepálí a onemocní potom. Ale řekněme, že pokud ten člověk tam nejde zrovna uprostřed práce v mega stresu, udělá si předtím tu dechovou techniku, tak i ten člověk sympatický, jak tomu můžeme říct, tak tam dojde jakoby toho sklidnění. A to potom vidíš u těch přepracovaných manažerů, že kolikrát
že jo, zaprvé mají pocit, že na tyhle ty věci nemají čas, ale pak, když to začnou dělat, tak na několika úrovních zjistí, že je to vlastně dobí, jo, že i když to stojí nějaký čas, tak přesně sklidní to tu stresovou reakci a pak hodně, teďko myslím, že jak jsem se Zuckerberg, tak teďkom, jak ho přebrandovali, tak byl Joeyho Rogana a vlastně tam vyprávěl o tom, že začal dělat, nevím, jestli víš, že on dělá vlastně brazilské jiu-jitsu a už i MMA jakoby víceméně 2 nebo 3 roky. Teď všichni to dělají, ale nevěděl jsem to. A ještě má jakoby tu možnost, že si tam platí jakoby ty nejlepší, že s ním chodí trénovat. Já jsem viděl jednu fotku, kdy to vypadalo, že bude mít fight jako s Elonem Muskem, ale já jsem si myslel, že nějaký jakože sranda a nevím, že trénuje dlouhodobě. Fakt okay. 2 nebo 3 roky, on měl tam nějaké to zranění, ale že teďkom prostě má i silový trénink speciálně, jenom hodinu se rozcvičuje a říkal, že právě jakože, že jo, vysoce vytížený, vystresovaný executive, ale že to právě dává ráno a že cítí, že po tom 2hodinovém ranním tréninku, takže pak celý den sklidněný, protože si ty věci vybije a tu nervovou stresovou soustavu tam vybije. Proto někomu vyhovuje, že jo, ráno. Jo. A druhá věc, přesně máme tréninky Brothers ráno i kvůli tomu, že chlapi se učí ten režim, tím pádem musí vlastně chodit dřív spát. A další věc to, že jasně ne všichni mají možnost trénovat ráno, ale zase obecně, když jdete v 6, v 7 večer někam do fitka nebo prostě na nějaký jako další skupinovku, tak kolik? Další 2-3 hodiny po tom tréninku, klidně můžete být ještě najetý. Někteří lidi pak mají problém večer usnout a za mě to není úplně optimální. Takže pokud to jde, tak trénujte ráno. Moje doporučení, moje zkušenost. Takže to bylo, co se týče toho, že to pravidelné otužování a pravidelný trénink, tak vlastně byť jsou to stresory, tak co jsem teda nedořekl tu myšlenku, u toho člověka přetíženého manažera, tak vlastně zjistí najednou, že byť to stojí čas, tak je potom klidnější během toho dne, ale zároveň se objevují benefity, jakože mu to lépe myslí za předpokladu, že ten trénink není extrémně náročný nebo to otužování, protože má více dopaminu, má více serotoninu, takže je milejší během dne. Vyplaví se mu tam vlastně endorfiny, takže to tělo si to pamatuje a chce vlastně příště se na to těší. Jo? Přesně dává mu to nějaký řád, zažívá nějakou nepohodu a tím posiluje vlastně jakoby tu svoji maskulinitu, že musí něco udělat, že jo? A zejména když se člověku nechce a jde cvičit, pak se většinou cítí skvěle a posílí tu pozitivní reakci. Takže jsou to takovéhle věci, které v konečném důsledku ten člověk jakoby v tom sympatiku, být z jeho perspektivy, protože to není často, že je jenom ve stresu, ale že je ve stresu, protože tam je ta komponenta, že nestíhá, je toho moc, je zahlcený životem, protože když se zvýší ta stresová aktivace, tak se sníží stresová tolerance. Že čím více člověk je vystresovaný, tím více stresem reaguje na zdánlivě menší věci, takže pro něho pak může být stres jít ještě nakoupit do obchodu. Je reaktivní, vybuchuje, přesně takový to jako hej, neříkej mi další věc, není schopný to prostě pobrat, tady tyhle ty reakce, co vidíte u těch přepracovaných lidí, tak přesně z tohohle. Takže je pak pro něho i třeba, ještě kdybych tam přidal trénink, tak jsou ještě stres, ale přesně jako se s tím potom pracuje v tom holistickém přístupu, tak je, že my těm lidem dodáváme postupně, i hned cítí to zlepšení a to zlepšení je motivuje, jo, znamená, že je nepřehlcujeme a dáváme to tak, co individuálně ten člověk zvládne i třeba s ohledem na tu vystresovanost a když cítí vlastně to zlepšení, protože když že jo, v jiném přístupu, kdy si se pracovalo jenom s jakoby fitness dietama, tak ten člověk prostě začal a cítil se hůře. Najednou musel dělat x jídel do krabiček denně, nebyl zvyklý si nakupovat, cítil se potom stravování navíc blbě, protože šel třeba zhubnout a jedl málo. Takže takhle my to děláme naopak, že jo. Samozřejmě děláme mimo stravování spoustu věcí, tak to nastavujeme tomu člověku tak, aby se po prvním 2 týdnech cítil lépe a pak to motivovalo jakoby jít dále. Prohluboval. Je vlastně zajímavý ten pocit zastavení toho teď a tady, který teda taky přináší jak ten sport, meditace, otužování. Hiking i procházky dlouhé. Já jsem jako první výrazný zastavení teď a tady měl po kambu a to jsem fakt jako zůstal sedět a koukat, co se tady kolem děje, jako virtuální realitu si tu hrajeme a za mě důležitý teda říct, že i ten sport, nehledě na to, že je to nějaká fyzická činnost, tak nemusí být pokaždý jako na krev. Jo, spousta lidí dělá jogu, spousta lidí vlastně dělá i ala věci, u kterých se nezapotíte, ale to důležité je, že ve vašem těle se tvoří tyhle ty všechny reakce, o kterých jsem mluvil, ale i ve vaší hlavě nějaký dlouhodobý návyk, nějaký jako zvyk. A třeba když jsem přednášel v Longevity Cafe a bylo tam vzorek 40-50 lidí, tak jsem se jich ptal, jak je možný, že tomuhle pánovi je 50, vypadá takhle, tomuhle pánovi je taky 50, vypadá takhle. A já jsem je vybízel z toho davu, ať si to jako řeknou nahlas. Protože ne o to, že jeden by byl extrémně namakaný a druhý extrémně obézní,
Ale ten vtip byl v tom, že ten člověk vlastně začal cvičit jako ala většina dětí a nikdy nepřestal. Mm-hmm. Jo, jako ne, že by tam seděl nějaký kulturista, ale vlastně on tam dokázal říct, že no, já vlastně celý život se kolem toho hýbu, je to pro mě nějaký standard mít v tom diáři prostě 3 hodiny týdně, aspoň na nějaký druh pohybu a vypadal prostě o 10 let mladší než ten jeho jako vrstevník. No. Ono, to je jakoby obecně, když to nesouvisí jenom s tím stresem, protože na jedné straně máš, a pak je to ještě kombinace, na jedné straně čím dál tím více lidí je přesně neustále v tom sympatiku a vystresovaných, a pak máš jinou skupinu lidí, co nejde úplně generalizovat, protože to můžou být taky normálně pracující lidi, jenom prostě můžou být v dominujícím jakoby parasympatiku, jo, nebo klasický příklad student, člověk, je to spousta podnikatelů, když nemají ten pevný režim, jo, lidi, co přešli na home office, a prostě jakoby lidi, kteří sklouznou přesně do opačného režimu, a to je ten hedonismus, povalectví, nic nemají, jakoby to, a není to, že by byli ve stresu, je to přesný opak toho, že jim ten stres zoufale jakoby chybí v nějaké té pozitivní formě. Takže vlastně můžou být oba ty extrémy a oba jsou negativní, jo. A v tom extrému, že mají moc toho parasympatiku, tak zase co já mám jako info, že přichází deprese. Lidi se v tom nějak jako patlaj, vlastně nic je taky jakoby nebaví, protože nemají žádný směřování, žádný drive. Jo. Paradoxně u toho sympatiku, tak do určité míry to člověka jakoby energizuje, jo? Že potom jede na dluh, méně spí, protože má problémy usnout a tak dále. U toho parasympatiku, tak se ti vlastně vytrácí ten smysl v životě, protože ten člověk má vlastně, což se celkově týká nějakého tématu, jakoby stagnace. Jo? Na jedné úrovni, ale že to nedělají všichni, tak je to pohyb. Ale obecně, když v tom životě jakoby nic neděláš, nemáš ty výzvy a změny, může to být člověk, který chodí do práce, jo? Ale přesně pokud tam není nějaká ta aktivita, tak s tou stagnací, stejně jako s tím oversympatikem na druhé straně spektra, tak prostě ten člověk zrychleně stárne. Jo? A ti lidé, kteří jsou přehnaně v té stagnaci, třeba lidé, kteří, že jo, začnou pracovat po vysoké škole v nějakém korporátu, že jo, 10 let budují svoji pozici, ale během toho prostě opustí to cvičení, výlety do přírody, že jo, nějaké výzvy, a z toho, co první jako přesměrovali tu energii pro tu práci, tak se postupem času, jak se to stabilizuje, stane na jakoby komfort a umělé udržování se v něm. A ten člověk, aby potom cítil něco pozitivního, tak buď jde pro jídlo, že jo, nebo pro substance, pro zábavu, pro vidlák hledá ženu, nebo jak se to jmenuje, televizní, že jo, reality show a tak dále. A tam ti lidi potom paradoxně v Česku jakoby nahánějí tu výzvu a že jo, nějaké vzrušení prostě ve virtuálních realitách. Něco se děje, no. Jo, nemáme asi co doplnit, takže. Když budu chtít vidláka, co hledá ženu, tak pojedu do Jeseníku nebo do Horníka, víš co. Tam jich máme dost. OK, do Šumperka. Hele, chlapi, je to cesta. Jo, jsou to určitě nějaké jako centimetry, které postupně skládají metr, postupem času kilometr, lidi se dokážou, protože tvoje transformace je taky jako neuvěřitelná. Já když si vzpomenu, jak jsem tě poznal na začátku, jak jsi vypadal, co jsi si všechno se svým tělem zkusil a prošel, a věřím tomu, že teď jsi jakoby šťastnější, spokojnější, optimalizovanější, než třeba 12 let jako zpátky, tak určitě to není něco, co se dá stihnout za týden, a na druhou stranu ten čas vykročit je teď. Jo. Ty jsi mluvil o té motivaci, inspiraci pro tvoje klienty, že se snažíš, aby jim do 14 dnů bylo líp. Já jsem hrozně jakoby negativní a zlej. Já se jich jako ptám, jak chtějí umřít a jestli si uvědomují, že to je to jako na nich. Jo. Takže i se ke mně dostala informace, že do nějakých 60 let se nějak dá nabrat jako rozumně svalová hmota, tak je to ještě o dost víc složitější. S touhletou informací jsem přišel domů a řekl jsem, hele, koukněte rodiče, je vám, kolik vám je, 60 je tady za chvilku, takže pojďte se nějak aspoň začít hejbat. No a stalo se, že to vymotivovalo dostatečně. No, to je dobrý motivátor tohle. Já třeba jakože u některých jako lifestyleově problematických klientů, tak můžeš říkat jakoby sebelepší jako postupy a jako není to ten jako hnací motor, ale ve chvíli, kdy přijdou výsledky krevních testů a ukážeš jim vlastně jakoby černé na bílém, že tady jako diabetes nebo infarkt jako zvoní na poplach pomalu, tak to už je jakoby dobrý motivátor, protože jo, ty lidi mají většinou rodiny a tak dále. Jasně. Takže to je většinou, když vidí fakt černé na bílém objektivně, protože jedna věc je subjektivně vnímat zdraví, jo, je to takové jakoby nějaké, ale jsou na to zvyklí, jo, že fungují tady tímhletím způsobem, ale potom, když vidí ty výsledky krevních testů a tam jsou červené čísla a bije to na maják a já jim vysvětlím, co ty dané markery jako znamenají, tak to už potom ty lidi vyburcuje k nějaké praxi a většinou jakoby se dostaneme k nějakým jako výsledkům. Já bych tady jenom, jestli můžu přidal, tak to právě jsme měli třeba klienta, který byl přímo jakoby ze škály,
že jakoby vysoce výkonnostní businessman a neměl zdánlivě žádné problémy. Jo? Jel prostě v tom vysokém dopaminu, prostě všecko v pohodě, nemá žádný problém, že si už ani nedokáže představit, že by byl ještě lepší. A pak přišly ty výsledky krevních testů a nevím, co tam bylo, jestli jakoby játra odepsané, jo? Jaterní enzymy prostě, bylo to jak před selháním prostě jatera ledvin. A to pro něho bylo jakoby najednou, že jo, to, jak to skoro nechtěl řešit, jako a všechno bylo v pohodě, tak to byl pro něho takový jako down to earth prostě moment. A ještě jedním, rovnou bych přidal jedním dechem, že přesně, což jako nesouvisí s tím, co jsme se bavili, ale že můžou být lidi, kteří vypadají skvěle, jo, mají nízké procento tělesného tuku, jako jsem to měl já, mají vyrysovanou svalovinu a berou to jakoby ukazatel toho, že vlastně jsou na tom dobře. A když opustíme jakoby nějaké i jakoby většinou, že tam je nějaká traumatizace ega a tak nemusí být, jo, ale že často to může být nějaká hyperkompenzace nebo takhle, tak já osobně, i když jsem prostě byl v nějaké fázi, že dneska, když se dívám na ty nějaké videa a fotky, tak tomu nemůžu uvěřit, že jsem tak vypadal a v té době jsem si cítil, že to není nikdy dost, jo. A nikdy jsem se jakoby nezastavil, neřekl si, tak teď je to super, takhle chci být. Vždycky to bylo směřuju výše, lepší výsledky, prostě lepší váhy, lepší postava. Tak potom, i když jsem skončil, tak i když jsem jakoby neměl žádné zranění stylem, vyloženě nějaké velké zranění kolene, ramene, ničeho, tak stejně potom jsem se z toho dával jakoby 2 roky dohromady, kdy něco s tím souviselo, něco ne, ale přesně, že jo, třeba jsem měl fakt jakoby hodně vyčerpané mitochondrie, jo, takže jsem prostě dlouho se z toho zotavoval, že když člověk vyskočil jakoby z toho de facto jakoby přetrénovávání se a to tělo začalo regenerovat, tak jsem prostě třeba rok jakože chodil, ale na takové hodně zdravotní cvičení do posilovny, že mi to vůbec mentálně ani fyzicky nepouštělo, jo. Takže pro spoustu těchto lidí, co je to jakoby ukazatel jejich sebehodnoty, což není nikdy dobře, protože pak se náhodou stane nějaké zranění a tomu člověku se zbortí svět a jde do depresí, tak je extrémně důležité vědět, že jenom to, jak člověk vypadá navenek, tak není jakoby úplně vypovídající o tom, co se děje v tom těle a že často to jde jet dlouho na dluh. Člověk to dokáže překlenout a pak se to přesně ozve ve 35, ve 40 a najednou vznikají jakoby chronické problémy. Nebo díky tomu cvičení často může být, pokud člověk to hodně tlahá deadlifty, otevřená střevní bariéra. Dneska na to jsou pěkné studie. Může mít dlouhodobě chronický zánět, jako jsem to měl já jsem byl vždycky tak horký a měl jsem zánět v celém těle, protože ty svaly byly furt neustále ničeny. Jo? Někdy 2krát denně, někdy 1 denně, někdy 3hodinový trénink, někdy 1,5 hodiny, ale vždycky to bylo na 110%. Takže pak byla jakoby velká doba rekonvalescence a dostávání se z toho a když jsem se přesně zaměřil vyloženě více jakoby no jakože na to zdraví, ale potom i tu psychiku a spiritualitu a až potom v nějakém dalším jakoby kole evolučním osobním, tak se to jakoby zintegrovalo a dneska už se můžu k tomu cvičení vrátit v jiné jakoby a zdravější podobě, jo, aniž bych spadl do té závislosti. U mě téma závislosti na cvičení bylo taky velké, vždycky jsem vlastně jako se přepálil a že jo, zase to bylo rozdíl v té motivaci a v tom nastavení toho mindsetu, jo, ve chvíli, kdy to bylo, chci mít tolik kilo a nebo chci tolik zvednout, tak mě to spálilo, ale ve chvíli, kdy teďka třeba dominuje ten mindset, že cvičím proto, abych byl jako odolnější a zdravý jako dlouhodobě, takže je to ten, že jo, dlouhodobý jako cíl a ta představa, že ve chvíli, kdy mi bude 40, 50, 60, tak ta postava, že jo, tím konstantním tréninkem bude zrát, jo, takže vlastně v 50 budu prostě jako chlap jiný než teď, z hlediska jakoby té postavy, množství svalů, kondice a tak dále, takže jako je důležité si tu hlavu nastavit, proč vlastně ten člověk cvičí, jo, jestli je to tady jakoby za výkonnosti, ve chvíli, kdy je to vrcholový sportovec, proč ne, jo, upravíš ten životní styl natolik, aby to dostatečně kompenzoval, ale ve chvíli, kdy je to v uvozovkách jako běžný smrtelník, tak hobík, tak je to jakoby zbytečné, jo, se dostávat do nějakých jakoby extra výkonností. Cvičit proto, být zdravější je podle mě udržitelnější cestou. Já si myslím, že to chlapský ego máme, jakoby, že chceme zažít někde tu hranu, podívat se na to, jakože, co teda to naše tělo dokáže, ale jak si říkal, no, otázka za jakou cenu. Jo, jestli ty jsi měl to koleno a pak byl rok vyplay, tak jasně, no, zažil jsi. Ale je to i tak, že i jakoby profesionální sportovec tak má nějakou kariéru, že jo, kdy je pík a pak se většinou poměrně brzo končí, protože přesně s každým rokem pak to tělo dostává tím víc a víc jakože zahul, že jo. Takže v tom profesionálním sportu to rychleji ty lidi vyfiltruje, že jo. Byť sem tam jsou jako Alex Pereira, že prostě v 37 tak ještě jakoby je vlastně na vrcholu, že jo, nejlepší na světě v té svojí kategorii, ale většinou to z toho sportu ty lidi rychleji vyfiltruje, než když to děláš paradoxně jako hobby, ale že jo, moc se v tom zacyklíš a pak to můžeš dělat dalších 10 let, že jo, na dluh. Doufám, že se mi to podaří. Zdravej co nejdelší dobu. Chlapi, hezky si mi s tím nahrál, když jsi mluvil o těch 50, 60. Jaká je vaše vize do budoucna?
co se týká nějakého jako osobního růstu věcí a taky toho, že jednou i vy budete tím nejstarším chlapem ve vesnici, třeba už s vnoučatama, pravnoučatama, nebo ve městě, pardon. A jak vlastně přistupujete k téhletý roli a i k tomu, že to sdílení těch know-how mezi chlapama by mohlo fungovat třeba takhle, jako jsme se potkali dneska na podcastu. Není potřeba neustále soupeřit, i když my máme rádi ty výzvy a i ty konfrontace. A kdo chce začít? No, já bych řekl, že v kontextu nějaké jako dlouhodobé perspektivy, kdy mi bude třeba 50-60, tak se vidím právě jako takový ten moudrý pán, jo, co celý život jako by sbíral nějaké jako know-how, ať už studií nebo z života jako samotného a z praxe s klienty a tak dále, a že se vlastně v tom věku, kdy už jakoby budu zralý muž, tak ke mně právě budou lidi chodit jako za kouzelníkem v úvozovkách, jo. A samozřejmě i z hlediska jako rodiny a tady těch jakoby věcí, tak že být dobrým otcem prostě a vštěpit dětem už řekněme ne ten jako tu timeline, řekněme moderního životního stylu a to, kam to směřuje z hlediska jako umělé inteligence a tak dále, ale vracet se zpátky ke kořenům, k nějakým tradicím, k tomu, jak využívat přirozené prostředí, naučit se, jak funguje skutečně výživa, že potraviny nerostou v supermarketu a chápat ty základní jakoby principy pro to, aby to tělo fungovalo správně. Takže tímhletím směrem bych to chtěl směřovat. Takže budeš příkladem, jo? To, co budeš říkat, budeš žít i v 50. Jo, jako věřím tomu na 100%. Tak jo. Tobě je kolik, Johnny? Je v únoru 31. Krásně, takže ještě mladý. No, Říká někdo, komu je 36. právě. Ale je zajímavé, jak, jakoby ne můj pohled na ten věk, protože ten se moc nemění, ale jak to jakoby vnímáš, protože najednou ti je 36 a všichni kolem tebe jsou mladší, jo, že já neznám. Já už teď mám pocit, že mi táhne na 40. No, ale spíše jakoby v tom kontextu, že za prvé všichni moji kamarádi tak jsou, kromě jednoho teda, tak jsou mladší, že o nějakých 4-5, Luky o 10 let, ale je to, že prostě najednou ti starší lidi kolem tebe začnou mizet, ne že by umírali, ale je to, že prostě když to člověka, což je asi dáno i tím, že ta naše generace ještě nešla takovou cestou, jako třeba teďkom jde mladší, protože i v performance 80% lidí tak je prostě naše o pár let mladší až mega mladí, ale teď mi utekla myšlenka, každopádně já kolem sebe už tyhle ty lidi moc nevidím, protože třeba jsou už jenom v té rodině a jenom v té práci a jak se spojí hodně práce a hodně rodina a není tam nějaký ten přesah, je to, že třeba byli tvoji spolužáci nebo takhle, tak už vidíš, jak je ta jejich timeline jako často zamkne v tom běžném jakoby životě. Pak samozřejmě jsou lidé, kteří jdou více jakoby tou cestou, i nebo třeba když jsou podnikatele, jo, ale vidím to prostě většinou na těch mladších lidech, že se začínají být více otevření tady tomu v tom životě, jakoby jít více cestama, víš co, nebýt jenom jakoby ten třeba manžel nebo přítel a jenom zaměstnanec, ale potom přesně, že jo, být lektor, nebo prostě mít, že jo, nějaké cíle a vzdělávat se, nebo nějakou vizi a pracovat na nějakém projektu, co pomáhá ostatním. Takže já celkově jsem mezi mladšími a pak vlastně najednou z ničeho začne zjišťovat, že někdy po 35. tak už tě lidi jakoby vykají a oslovují tě, že jo, jako staršího na ulici a přitom kolikrát já se na toho člověka podívám a nevím, kolik může mít let, jo, má třeba 25 v mojem světě, tak jsme na stejné úrovni pořád, nebo má 23, jsme pořád na stejné úrovni v jeho světě, když se zeptá, kolik má, nebo vidí plno vous, tak už si prostě jakoby děda, jo, skoro. Takže je zajímavé, jak to najednou cítím, jak se to přeplo, ale já osobně uvažuji o té budoucnosti tak, že já osobně to vnímám, že někdy což je potom zase super jakoby vidět, a to vidím spíše v zahraničí, lidi, kteří mají většinou 40 až 47, tak jsou na vrcholu sil, jo, pořád vypadají prostě top, jo, častokrát i lépe než já, teďkom mají fungující biznis, vizi prostě, jo, od lidí jako třeba Paul Saladino, jo, který vlastně dělá, že jo, animal based diet a je hodně propagátor toho, po lidi jako Tony Robbins, že jo, který je takový ten motivační řečník a má prostě, já nevím, snad 100 firem a miliardové impérium a hovoří o tom, že až někdy vlastně do toho, z pozice toho, jak už je teďkom možné se optimalizovat a naturálně zpomalit stárnutí, takže de facto, když člověk jde tou cestou dlouhodobě, tak někdy až do 60. roku života, tak máš pořád možnost žít de facto v životě vlastně ten podzim,
což je vlastně něco jako dospělost, kdy jsi maximálně efektivní a buduješ věci. Jo. A potom až po 60. někdy od 60. do 70. roku začne přicházet zima a pak bys měl mít pořád 30 kvalitních let pro to užít si vlastně plody té svojí práce, vychutnat svět a cestovat. Když to v tom dosávadním schématu, tak tady tohleto vlastně bylo strašně zrychlené. Jo. Když člověk ve 25 se usadil, zažal rodinu, začal mít stabilní práci, kde pak 30-40 let pracoval na stejném místě, pak z toho odešel prostě zhuntované zdraví bez jakohokoliv přesahu v životě a šel jakoby do důchodu, že v tom důchodě ti odpadne ta věc, co ti držela v chodu, přestaneš se hýbat a začneš rychleji stárnout a dostaví se to stáří strašně rychle. Jo? Takže i to o té stagnaci, já to vidím u našich, kteří mají mamky neřeknu, ale taťka má vlastně teď bude mít 70 a mamka není, je mladší, ale ne zase o tolik, ale prostě mají ten aktivní životní styl a taťka jezdí teď prostě každý den a i v zimě 40-50 km na kole na trenažeru. Mamka každý den cvičí prostě v posilovně a mají to tak posledních 36 let, co je znám, jo, a prostě oba dva vypadají o 20 let méně a i když jsou oba v důchodu, tak akorát mají více čas tady na tyhle ty jakoby aktivity a udržuje to prostě v chodu a kolikrát já přijdu domů a jsem ten, který má nejméně energie a jsem zničený tím, protože prostě ta práce, že jo, vždycky tomu člověk dá nějakou tu energii. Takže i na nich vidím, že jakoby se dá uvažovat tak, jo, kdy člověk v úvozovkách do důchodu nemusí jít v tom zničeném stavu, ale může jít do té zemi naopak v maximu toho, že si to ještě může užívat. OK. Krásně si se vyhl otázce, na kterou jsem se ptal. Jaká byla otázka teda? Jak to vidíme u sebe? Co v rámci té rodiny, reprodukce, těch dalších věcí? Já třeba děti neplánuješ, nebo je to úplně jako téma mimo? Jo, tak to jsem nepochopil, že otázka vůbec k tomu je. Jenom teda bych řekl, že já to teda vnímám tak, že třeba v těch 50-60, tak bych se rád viděl jakoby na vrcholu té svojí mise, tady s tímhle, s performance a takhle, jo, nebo jakoby s tím, řekněme, s nějakou vizí jakoby osvěty ve společnosti a z hlediska toho, v jakém stavu ta společnost je, abych potom na konci 8. 9. roku, tak mohl začít plánovat, OK, teď prostě můžu se věnovat filozofování prostě v přírodě u rybníčku. A tam to ještě vidím i jako třeba inspiraci u lidí, jako je Stanislav Grof anebo Milan Salábek, kteří vlastně po 80. roce věku, tak jim ten mozek pořád pracuje, což u Grofa bylo jakoby LSD, že jo, a tím, že to udržuje ty neuronální spoje aktivní a u pana Salábka tak prostě tím, že přesně věděl, jak se jakoby optimalizovat, jo, a pak prostě já, když jsem chodil k němu do školy, tak pán tam v 82 letech dokázal přes víkend mluvit každý den 10 hodin a jel prostě jako hodinky a já jsem v té době měl problém 6 hodin udělat jeden den univerzitu, jo, takže to byla jako velká motivace. No ale v těch 60 je pro tebe pík, jakoby být na tom píku a zároveň mít i tady tohleto rodinný zázemí, další věci, nebo to vnímáš, protože máš 24 let, víš, a pro mě je to i otázka jakoby v rámci vlastně uvědomování si tohohle konceptu, že OK, někdo se rozhodne třeba děti nemít, není to pro něho jako priorita, nebo že tu žít nechce, ale i ta představa vlastně v té hlavě pro nás, jak si řekl, že předtím bylo normální mít ale děti v 18, v 25, bylo to nějak nalajnovaný, tak teďka vlastně s tím, že wow, mám takovýhle vize, jak vůbec by se to dalo nebo nedalo. Já bych určitě děti chtěl, jenom tím jako vysvětluji, že vlastně třeba být i u žen, jo, to je pak úplně samostatné téma, jaké jsou dneska důkazy o tom, kdy žena, když se ještě jakoby optimalizuje, může ještě otěhotnět a jakoby mít zdravé dítě a tak dále, což je až někdy po 45. roce, ale u sebe tak jenom tím vysvětluji, že i když mi je 36, tak teď z mého pohledu končím de facto pubertu a že určitě jakoby dětem jsem otevřený. Tím, že jsem nestihl tu první fázi, to znamená mít děti třeba v 18, ve 20, kdy vlastně je to taková ta, že jo, fáze přesně, než se pustíš do toho velkého světa, jako bylo kdysi. Jasně. A potom už zároveň znám lidi, kteří je měli třeba do 23, do 25 a dneska už ty děti jsou starší a oni teďkom startují vlastně to, že jo, tu svoji biznisovou cestu a už jakoby ty první 3 roky, 4-5 těch dětí, kdy jim dáváš nejvíce času, že jo, zatím jsou případy lidí jako Polček, což je vlastně takový holistický trenér a vlastně reformátor z Ameriky, který měl první dítě ve 20 a potom druhé a třetí v 60, jo, s jinou manželkou, ty manželky obě dvě bydlí s ním, tam je to složitější. Ale může to srovnat, jak to vlastně jo, jako ale pro něho a právě bylo, jako by hovořil o tom, jo, že prostě byl mladý kluk, nevěděl přesně, jak to je. A taky, co je jenom pro zajímavost, jo, tak je velký rozdíl v tom, proč dříve ti lidé mohli mít tak brzo ty děti, protože byli více napojení na vlastně rodiče těch, a zatímco oni v 18 až 20
třeba potom nebo do 23, tak chodili do té práce a mohli pracovat, tak ty děti vychovávali často ti prarodiče, kteří žili vlastně s tou nukleární rodinou a vlastně oni předávali tu moudrost těm dětem, jo. A tak to měl třeba ten Polčák, že říkal, já sám jsem se vůbec v tom světě hledal, jo, a viděl jsem, že nemůžu prostě ty děti naučit všechno, ale prostě ti prarodiče, kteří v té chvíli jim bylo, že třeba 40, 50, tak vlastně měli tu energii a bavilo je to a učili ty děti ty věci. Samozřejmě ti rodiče tam pořád působili jako ten učící faktor. Takže já určitě rodinu plánuju a i prarodinu. A další věc je ale obecně, jako co se týče plánování, více než řekněme rok do budoucnosti, tak teď je tak nejistá doba, jo, s tím prostě jak se jakoby mění geopolitická situace a bude přicházet AI. Teďkom Trump oznámil, že jo, injekci $500 bilionů do AI vlastně v Americe pro OpenAI a vlastně ty hlavní hráče se snahou, že jo, co nejdříve jakoby vytvořit superinteligenci. Takže i teďkom je ještě takové přímo období, kdy si říkám, ještě možná bych s těma dětma ve svém případě pár let počkal, než se to uklidní, než potom, že jo, je třeba přivedl do světa, který bude končit. To říkám s nadsázkou. Samozřejmě, nikdo nevíme, jak to bude zítra, ale víme, jak je to teď. Chlapi, teď a tady je poslední otázka, jestli vy chcete něco zazdílet, říct ještě něco od srdce pro naše posluchače, pro Brothers a všechny, co tenhle podcast sledují. A budeme končit, máme krásný čas, tak Luky, tak, máš slovo. Já bych za sebe řekl, ať na sobě pracujete, ať začnete hned, jo, a klidně malými krůčky, vyplatí se to, je to něco, co se vrátí z dlouhodobého hlediska. Dneska se často, to je takový příklad praktický, který dávám často, hovoří o různých jako investicích a o benefitech složeného úročení, tak tu samou perspektivu můžete zaujmout k svému zdraví a odolnosti. Takže hledejte si informace, buďte aktivní, snažte se i měnit nějaké své jakoby přesvědčení, které mohou být z dlouhodobého hlediska jakoby dysfunkční a nemusí vás vést tam, kam vy skutečně potřebujete. Mějte otevřenou mysl a mějte se za mě. Děkujem. A já bych snad teda jenom řekl, že za mě ten podcast sám byl určitě motivační pro spoustu věcí, protože jsme se na to nedívali, že jo, v kontextu oddělených jenom věcí, ale i s tím přesahem pro mužství a maskulinní energii. Takže za mě bych vám taky už jenom poděkoval, že jste poslouchali. A pokud se vám podcast líbil, tak ho doporučte svým kamarádům, jinak to zůstane naše tajemství. Adam Česlík. Lukáš Rusek. Jan Alistr. Pánové, poslední pecka na závěr. Partnerem tohoto pořadu je Powerlogy a já mám pro vás něco, co je keto a bude vám to chutnat na snídani. Tak. Doporučuji s varohem, nebo vy si tam namícháte, co máte rádi. Je to teda keto granola? Je to keto granola. A až ji otevřeš, tak uvidíš ty ohromný kusy jahod a věřím, že tě to bude bavit. Tam jsou vlastně semínka a sušené plodiny, nejsou tam obiloviny asi, že? Nejsou a kdyby se tam něco nelíbilo, tak budu moc rád za feedback, co je na tom špatně, ať to může Dušan opravit. Tak jo, takže jak on se jmenuje Dušan? Dušan Plichta a bude taky na tomhle podcastu. V Ostravě prodejnu. A pak přišel vyloženě na to. Tak jo, díky. Ale chlapi, děkuju. Díky. Děkuju. Mějte se, ahoj. Díky, že jste si dnes našli čas a doposlouchali Brothers podcast až do konce. Vážím si toho, že jste tady, že přemýšlíte nad tím, co znamená být opravdovým mužem a že chcete na sobě dál pracovat. Tohle všechno může být pro vás ten začátek vaší cesty a vašeho růstu. Každá cesta začíná tím prvním krokem. Začněte proto s těmi důležitými kroky ve svém životě ještě dnes a ne až zítra. Pokud vás dnešní epizoda podcastu oslovila, pomozte mi dostat tyto myšlenky mezi co nejvíce mužů. Sdílejte podcast s bráchy, kamarády, přáteli, dejte like, napište komentář nebo rovnou hodnoťte, ať vím, co vás bavilo a co ještě můžu zlepšit. Váš názor je pro mě důležitý. Čtu všechny komentáře a na všechny se snažím odpovědět. A pokud byste chtěli přispět na to, abychom mohli tvořit ještě více kvalitního obsahu, budu vám moc vděčný. Tahle komunita je o nás všech a díky vaší podpoře můžeme společně růst. Kontaktujte mě na e-mailu jan@alistr.cz nebo pokud si to můžete dovolit, přispějte libovolnou částku na transparentní účet 20 21 00 99 55 00. Finance budou použity na nahrávání dalšího podcastu. Mějte se skvěle, zůstaňte silní a uvidíme se, nebo možná uslyšíme u další epizody tohoto podcastu.
Díky moc, že jste součástí Brothers. Partnerem tohoto podcastu je firma Powerlogy. Kdybyste chtěli ochutnat jejich novou upgradeovanou keto granuli, běžte na jejich stránky a využijte slevový kód Brothers. Podpoříte tím jak svoje zdraví, tak tenhle podcast. Čau.